zda se nám to podařilo. Jak někteří z vás asi víte, jiní možná pro vás to bude novinka, tak tato záležitost komunitně vedený místní rozvoj je jedním z nástrojů nebo jednou z metod, jakou se vlastně má prosazovat soudržnost, čili kohezní politika Evropské unie. Když to máme charakterizovat, tak tohle je řečeno trošku jako slovy úřednického jazyka, ale prostě máte zde asi charakteristiku, co vlastně tento komunitně vedený místní rozvoj je. Samozřejmě zde máme několik panelistů, které vám za chvíli představím a který to řeknou daleko lépe, než bych to řekl já se tady teď jenom takto zmíním letmo o tom. Já osobně si myslím, že to je velmi zajímavá metoda, a která navíc vlastně hodně by měla přispět k tomu, co by měla řešit, nebo co by mělo být i náplní té strategie Evropa 2020. Takže to je asi takové jako to, co já v tom vidím, jako takovou zajímavou metodu, jakým způsobem na to jít, nějak jako trošku nověji na základě těch minulých zkušeností z toho, co bylo předtím známo. Zase vy asi znáte někteří z vás ten Leader Plus, potom znáte asi právě místní akční skupiny, jakým způsobem se zapojují. Mimochodem tady od pana kolegy z místních akčních skupin máme krásné tady jako obrázky, co vlastně těmi svými projekty oni dosáhli, takže to se potom podívejte, nezapomeňte před odchodem. Ty cíle, které tento komunitně vedený místní rozvoj má naplňovat nebo ke kterým by měl dospět, tak ty jsem vám tady taky vypsal, zase jsou to trošku jako tou úřednickou mluvou, ale myslím si, že je to právě velmi důležité, že ty fondy, které zde jsou evropské strukturální a investiční fondy teď pomocí těch různých operačních programů, takže vlastně tady je jedna z metod, kde se do toho zapojí vlastně co nejširší obec vlastně občanů jednotlivých organizací, protože to je na tom asi to nejzákladnější, že vlastně v tomto komunitně vedeném místním rozvoji je vždy potřeba zapojit ty tři základní vlastně složky, to znamená místní veřejnou správu, potom podnikatele a potom ten občanský sektor, nevládní organizace a podobně. Takže to je velmi důležité a žádná z nich tam nemá mít více než těch 49%, aby jako nedošlo k nějakému převážení jenom toho jednoho pohledu, co se mi pokládá za nutné sdělit. A to je asi z mé strany všechno a já bych si teď dovolil vám představit ty, kteří vám to řeknou daleko více. Takže v první řadě za místní akční skupiny, čili takový praktický pohled, jak to vlastně zatím v maskách jako využívali ten lídr, tak to nám řekne magistr Jan Balcár, PhD, který je ředitel místní akční skupiny Království Jestřebí hory OPSK se sídlem v Úpici, čili z Královéhradeckého kraje. Takže to by byl jako začátek. Potom bychom si vyslechli za městský obvod hlavního města Prahy. To je takový představitel zájmu o budoucí využití toho komunitně místního rozvoje pro místní rozvoj ve městě. To je pan inženýr Martin Moravec, místopředseda klubu zastupitelů Vlasta, což je koalice občanů Prahy 10, KDU, ČSL a LES s podporou Pirátů. Potom by promluvil inženýr Roman Haken, který je zástupcem naší republiky v Evropském hospodářském a sociálním výboru v Bruselu a který byl zároveň zpravodajem stanoviska
přímo k tomuto, to znamená komunitně vedený místní rozvoj CLLD, jakožto nástroj politiky soudržnosti pro období 2014-2020 pro místní rozvoj a rozvoj venkovských, městských a příměstských oblastí. Takže to tam Roman měl na krku, takže máme tady vlastně z úst nejzasvěcenějšího přímý náhled. Ještě by bylo dobré, kdyby ho taky poslouchali naši zástupci našich ministerstev, ale to je trošku složitější. To asi v rámci diskuze potom uslyšíme. Potom by následoval za Sdružení místních samospráv České republiky v roli vlastně odborných a členských platform samosprávy, která k využití CLLD musí poskytnout souhlas na svém katastru, tak to bude pan magistr Tomáš Kmela, který je tajemníkem za Sdružení místních samospráv, ten přijde trošku později. Když tak bychom ho přeradili potom ještě v jiném poradí. Potom za Ministerstvo pro místní rozvoj přijde magistr František Kubeš, který je vedoucí oddělení urbání politiky, čili tyto záležitosti mají na starosti. Pak za Asociaci krajů České republiky zde máme pana magistra Viktora Jaroše, který je vedoucí odboru řízení programu úřadu regionální rady Jihovýchod. Takže zde bude mluvit za celou asociaci krajů. Zároveň s uplatněním asi svých zkušeností zase od vás z Jihovýchodu. A naposledy budeme mít za Svaz měst a obcí pana inženýra Dana Jiránka, který je předsedou Svazu měst a obcí České republiky. To už jsme tu měli, teď ho tady ještě nevidím, ale možná, že teda dojde později, protože se jako jeho paní sekretárka ho přihlásila. Takže to by byly asi všichni naši panelisté. U nás to probíhá tak, že asi 8-10 minut bude úvodní vstup každého toho panelisty a poté bude diskuze, ať už mezi panelisty, nebo a hlavně s vámi v plénu, co by vás zajímalo, vaše náhledy, podněty a podobně. Takže zatím teda já už končím a předávám slovo prvnímu, to znamená panu magistru Janu Balcarovi, PhD za místní akční skupiny. Já vám přeju příjemné odpoledne. Máte tady asi o 20 stupňů víc než u nás pod Krkonoší, takže se přiznám, že to je pro mě trošku teplotní skok. A snad to vydrží. Tak já se do toho pustím, nebudu zbytečně plýtvat časem. Zdravím Tomáše Kmelu, že jsem zase povítal. Mým úkolem je vám představit v krátkosti místní akční skupiny. Opravdu se to nedá během nějakých 5-10 minut, protože tu atmosféru je potřeba zažít. Já vám tady představím jenom pár věcí, takový vždycky naťukávání, co by mohlo být pro vás zajímavé. Problém starostů je, že jsou v zajetí výkonu, to znamená, že volič a obyvatel se zeptá, co jste za ty 4 roky udělal, a my se o nich učíme, proto jsme se tady připravili od kolegyně, takovýhle karty, je jich tady asi 25 z těch 63 projektů, které jsme realizovali u nás v místní akční skupině, takže pak to tady nechám, ale já budu muset asi po 4-6 odejít, tak potom, já nevím, jestli to mám pustit. To se domluvíme. Každopádně všechny máme na obou stránkách, takže já se do toho pustím. Snad to bude dobře. Tak, jo.
Místní akční skupina. Prosím vás, ten, kdo vymyslel název Místní akční skupina v českém jazyce, tak by ho měl veřejně linčovat, protože my posledních 10 let neděláme nic jiného, než vysvětlujeme, že Místní akční skupina není návrat do roku 1946 a 48, kdy v našem pohraničí místní akční skupiny pod vedením KSČ kolonizovali Sudety a sjednocovali venkov a podobně. Ale prostě někdo to tak vymyslel, my snažíme se vysvětlit, že nejsme žádní teroristi ani partizáni, ale že místní akční skupiny jsou právě skupiny, které vytváří místní partnerství. Je to tam, vidíte, tohle svítí. Měla by. A jo, takhle s tím, jo? Jo! Takže prosím vás, tady v těch místech je místní akční skupina, jak takový duchovní otec lídrů té metody Jirka Kryc říká, tady je podnikatelský sektor, tady je veřejný sektor, tady je neziskový sektor, tyto tři sektory se sejdou a z toho vzniká lídr, to znamená místní akční skupina. To znamená, že ta místní akční skupina, i ta koncepce by měla být takovým tím koncenzem těchto klíčových hráčů, které se na tom našem trhu na venkově objevují. Základní principy lídru, zkusme se vždycky takovou trošku fantazii do toho ponořit, to znamená místní přístup. Jde o to, aby ti místní lidé si řekli, co chtějí. Je důležité vytvořit partnerství. Mnohdy je to opravdu problém, ať ve městech, ale i na vesnicích, že ta komunita je rozbitá, není soudržná, navzájem se neposloucháme, jsou tam určité zájmy. Prosím vás, venkov, když jsem 360 hlavé vesnice, neznamená, že venkov je jenom samá vesnička. Dneska do toho systému lídrů jsou i města do 25 tisíc, což v našem Královském kraji jsou jediné dvě města, která tam nepatří, je 100 000 Hradec Králové a 30 000 Trutnov, jinak všechna města, jako jestli trošku znáte náš kraj, Vrchlabí, Náchod, Kostelec nad Orlicí, Jaroměř, prostě větší takovýhle sídla Dvůr Králové patří prostě do toho našeho venkova, takže i Hradec Králové, když v neděli dopoledne jdete po městě, tak je to u nás, jak když se končí práci, tak je tam moc vidíme. Potom je důležitý strategický a koncepční přístup. To znamená, že se připravují koncepce, strategie, dokumentace, kterou si osvojí všechny tyto tři subjekty, pardon, tyto tři skupiny. Transparentnost. Když se podíváte při tom rozhodování o rozdělování peněz, všechno to máme na webových stránkách, jsou to otevřená jednání. Před takovýmhle fórem se obhajují jednotlivé projekty, každý ten, kdo žádal, ať je to podnikatel, neziskovka, ať je to starosta, tak prostě musel připravit si svoji prezentaci, musel si ten svůj projekt obhájit a před nima sedí komise, která je výbor, který je zvolen z místních lidí a každý má tu svoji odpovědnost. Efektivita, potřebnost, hospodárnost. Tyhle ty projekty, co tady jsou rámcově do 5 milionů. Svého času jsme se s některými žadateli, a i takhle neformálně se bavíme, kolik je potřeba, aby si člověk vzal úplatek. Jsou to desítky milionů. Nikomu to nestojí za to. Nikdo se do toho ani nechce pustit. Nikoho tím nepovedete, protože na projektu půl milionu, milion, nic neukradnete. Naopak uspoříte. Navíc maximálně efektivně využijete všechny ty náklady, aby se vám nic nestalo. Za další, integrovaný přístup a synergie. Důležitý je, že tím, jak se tam potkali ty klíčoví hráči na tom, ty obci, nebo vlastně i některých obcích se potkali přes hranice, tak dokážou vyřešit jeden projekt třeba ze 4-5 fondů. Taky máme příklady, kdy se sejde několik žádostí a ty se vyřeší dohromady. Takže to jsou ty základní principy a teď už hnutí lídr je celoevropské v rámci Evropské unie, patří Česká republika mezi poměrně významné hráče, propagace lídrů, zvu vás všechny na Leaderfest, což je celoevropské setkání hnutí lídr do Náchoda, který je teďka v červnu za 14 dní.
V té strategii v současné době dochází programové období 2007 až 2013, potažmo 2015, a my se chystáme na to nové období podle nových pravidel. V té strategii jsme právě hledáme nové možnosti, především inovace na venkov. Tak, tohle je mapka, a teďka schválně bych vás chtěl požádat, abyste sledovali ten vývoj. Jestliže tvoříte strategii pro 24 obcí, tak na pro 24,5 tisíce, tak podstatně více poznáte ty problémy místní. My jsme takhle zasíťovaní Královéckým kraji, protože tady máme Hradec, tady máme Trutnov, a potom tady jsou asi tři obce, které nejsou žádné místní akční skupině, ty místní akční skupiny nesmí mít žádný překryv, a takže si všimněte, že máme takřka 99% pokrytí lepší, než má Vodafone. Tak, a teďka to je Česká republika, která je, tohleto jsou nově vzniklé masky, tohle jsou historicky starší masky, a vidíte to, že opravdu těch bílých míst na území České republiky je minimálně. A to je cílem celkově národní sítě místní akční skupin, aby prostě jsme měli maximální pokrytí, aby místní akční skupiny byly v tuhle chvíli jedním z nejvýznamnějších zastánců venkova, venkovského prostoru, protože ten venkov je opravdu v handicapu z hlediska dopravy, z hlediska přístupu k informacím atd. Tak, minutka, jdeme do finále. My v současné době očekáváme velké, ale nevíme, co máme očekávat, protože operační programy nám stále ještě jsou v té fázi tabu. Takže některé se připravují, některé ne, a proto my hledáme vlastní uplatnění na tom trhu do budoucna, takže my si naši skupiny jednak budou přerozdělovatelé těch prostředků, ale zároveň dělat vlastní projekty. Chceme být významným spoluhráčem těm starostům, podnikatelům i neziskovému sektoru. Je pravda, že se národní síti podařilo v novém období vyjednat tak přes 15 miliard do tohoto systému, tak je to dobře, ale tato země jako tradičně se nepoučila z chyb, takže prostě dali některém nebo budou dávat některém místním akčním skupinám třeba na zaměstnanost nebo na životní prostředí částky, které prostě už dneska víme, že to nebylo moc utratit. Protože třeba příklad operační program životní prostředí, jestliže místní akční skupina dostane příslibu 20 milionů korun na likvidaci křídlatky, tak to je opravdu nešťastný. Tak, udělal jsem takový otvírák, všechno najdete, jo, pardon, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, to jsem já, tohle je telefonní číslo, mail, naše webové stránky, jsou tam takové ukázky těch našich projektů, jak to funguje, jak to žije. Spíš to berte jako otvírák do světa místní akční skupiny, protože ty detaily, jak to funguje, by bylo asi složitější. Volejte, odkažte se na dnešní setkání, není problém, ale radši klidně mě zavolejte, klidně přes den, buď se domluvíme na jiným, ale ten mail je o mě problematický, že nevím, co se děje, ale poslední 3 měsíce jsem mi tam každý den vysypal asi 100 mailů a já jsem převzal taktiku starostů. Kde je sankce? Tam odpovídá, kde není sankce, musím počkat. Děkuju vám. Jinak tady budu, když se dotazu. Takže děkuji za. Děkuji za velmi zajímavý příspěvek. Samozřejmě tady ho máte i dokumentovány, ty výsledky práce této masky. A teď bychom poprosili za městský obvod hlavního města Prahy. To bude vlastně teprve zájem o budoucí využití této metody. A poprosil bych pana inženýra Martina Moravce, který je místopředsedou klubu zastupitelů Vlasta, což je koalice občanů Prahy 10, KDU, ČSL a LES s podporou Pirátů. Tak děkuji za slovo, dobré odpoledne, dámy a pánové. A já zareaguji tady na svého předřečníka. Zatímco já tady mluvím o tom, co jsme možná jednou chtěli, tak myslím, jsme to předtím, co se tady kolegům v Hradeckém kraji podařilo v rámci té akční skupiny.
já osobně s tím mám zkušenost z jiné oblasti, například z posázaví, co ty místní skupiny dokážou a dokázali, když se tady dívám na ty fotky, tak si myslím, že to jsou věci, které strašně jako pozitivně v podstatě na té kultivují českou krajinu a českou společnost, zejména na venkově. A jak tady jsem byl představen, já jsem zástupce, zastupitel, tuto chvíli opoziční zastupitel z městské části Praha 10. Nebudu vás příliš zdržovat naším příběhem, ale my jsme nový komunální subjekt na Praze 10, kterou možná znáte jako neúplně dobře proslavenou městskou část, kde my jsme vlastně s kolegy, kteří zešli jsme z občanského sektoru a přešli jsme z roviny aktivních občanů aktivních v rámci spolku a tak podobně do roviny komunální politiky, takže jsme si řekli, že to je prostě nutné. A do minulých komunálních voleb jsme postavili koalici, kam teda jsme dali dohromady nestranické kandidáty z řad těch spolků místních a spolu s menšími opozičními subjekty. Za volbách jsme poměrně uspěli, ale přesto jsme zůstali v opozici, jak se to mnohdy stává. A teď, když budu mluvit o tom, proč nás tento koncept zajímá, tak zároveň, jak si v hlavě mám takový vykřičník a říkám si, jak se na to dívat z pozice samozřejmě opozičního zastupitele, což je něco jiného, než když budeme zastupitel v tuto chvíli ve vládní koalici a mohl jaksi s plnou kompetencí realizovat jaksi třeba rozeběhnutí těchto programů. Takže já jsem sem určitě přišel, kromě toho, abych poreferoval o tom, proč nás to zajímá, tak taky se dozvědět od vás, i tady od kolegů, jaké nástroje nás čekají a na co bychom si měli dát pozor. Já když jsem ještě byl mimo komunální politiku a byl jsem v pozici toho aktivního občana, tak o co jsme měli velký zájem, tak zapojovat veřejnost do rozhodování městských částí. Nevím, jestli tady většina z vás zvenková nebo z měst, ale specifikum Prahy zejména je to, že jak víte se tady ty městské části, Praha 10 má bezmála 110 000 obyvatel, to znamená, je to jedno z největších měst v rámci České republiky. A s čím se potýkáme, je jaksi obrovská anonymita toho prostředí. Ono to má své výhody, své nevýhody. Ty nevýhody jsou ty, že lidé jaksi nemají moc vztah k tomu místu často. Právě se mimochodem je velmi taková heterogenní část. Jsou tam oblasti tradiční jako Vršovice, ale patří tam i Záběhlice, Malešice, takže to není prostě jako Praha 3, kus Vinohrad, Žižkov, to takové hodně nesourodé. A my jsme se, jako ti občané, se hodně snažili pospojovat trošku občanskou společnost a vyburcovat i nějaké prostě synergie s tím celkem. Myslím si, že se nám to podařilo, ale a to znamená, když dnes jako zastupitel sleduju a studuju tento koncept, tak to vnímám jako jaksi pokračování v tomto úsilí, protože je jasné, že ty jednotliví aktéři spolu musí komunikovat. A když někde slyším, že se někde propojují obce nebo samospráva, že se propojují neziskový sektor nebo občané a podnikatelé, tak si myslím, že to naprostý klíč k úspěchu současnosti. A je to něco, co v tuto chvíli na Praze 10 prakticky neexistuje. My s čím se potýkáme a mluvil bych stejně jako koordinátor iniciativy společně pro výsíku před 5 lety, teď tak mluvím jako opoziční zastupitel, takže samozřejmě mohu být osvědčený se z toho, že je to čistě opoziční práce, ale tak to už je na úst každého z nás. My se potýkáme s tím, že na Praze 10 v podstatě neexistují koncepce pro nic, ať už je to kultura, životní prostředí, v podstatě žádné koncepce neexistují. A my jsme teď v situaci, kdy se snažíme z té opoziční role ty koncepce prosazovat, což je prakticky nemožné, ale minimálně na to upozorňujeme. A zároveň se musíme připravovat na to, že pevně věříme, dříve nebo později nastane situace, kdy my jaksi budeme v uvozovkách u toho kormidla a už se nebudeme moc vymlouvat, protože by něco mělo být, ale budeme muset ty věci skutečně jaksi realizovat tak, jak jsme o tom mluvili, jak si to představujeme. A všechny tyto metodické postupy, koncepční postupy, jsou samozřejmě výborným vodítkem pro to, aby se ty věci v budoucna dělaly jiným způsobem. My můžeme vytvářet jaksi od čistého stolu svoje vlastní koncepce, ale pokud tady existují věci, které jsou lety prověřené,
byť jak jsem si to naštudoval a vnímal, tak se to v minulosti týkalo zejména teda venkova, ale dnes je tam jak se cílenou i na města, tak a je to zaplat pánu navázáno na věci, jako je Agenda 21 a tak dále a tak dále. Tak to je přesně ten směr, který my jsme chtěli sledovat. Takže velice stručně, já jsem tady proto, že jak si cítím odpovědnost spolu s kolegy za to, že musíme být připraveni na to, připravit pro Prahu 10 koncepce do budoucna a připravit je způsobem, který bude samozřejmě v souladu s tím, co se děje kolem nás, co se děje na magistrátu hlavního města Prahy, co se děje v Středočeském kraji, k čemu se zavázala Česká republika, jaký ten evropský směr. A je to bych na dlouhou trať určitě. V tuto chvíli, jak říkám, budu rád, tady uslyším od kolegů, jak s tím vlastně začít v situaci, kdy narážíme na to, že když s něčím podobným začneme, tak to buď vlastně v tuto chvíli znamená, že ten projekt je odsouzený od samého počátku, anebo se z něj stane čistě marketingový populistický nástroj, tak jak o tom se píše v té studii, kterou jsem dostal od pana Hakena od hospodářského sociálního výboru, že se některé že se ta kooperace mezi těmi hráči vlastně pouze předstírá, nebo je pouze formalistická, což se děje zejména v Praze, kde to znám velice často. Přizvete, nebo si založíte občanské sdružení, přizvete ho do nějakého hodnotící komise nebo do nějaké skupiny pracovní. No a už můžete psát ve své, jak zapojujete občany a jak vlastně se snažíte ty věci dělat v souladu s těmi principy. Napsal jsem si tu pár poznámek, tak snad jsem řekl většinu z toho, co mě napadalo, takže mě by určitě zajímalo a rád bych tady o tom diskutoval, jak vnímáte ten timing vlastně v tuhle tu chvíli, to načasování, v souvislosti, když jste zmiňovali třeba tu vazbu na evropské fondy a ten stav operačních programů v tuto chvíli. A jestli máte vlastně tuhle tu chvíli nějakou teda zkušenost s tím městským prostředím, protože problém Prahy, víte, je jaksi často problematická spolupráce mezi městskými částmi a magistrátem, respektive jemu podřízenými organizacemi, ať už to je dopravní podnik, technická správa komunikací a tak dále. Děkuji. Takže děkuji za upřímná slova a teď bych poprosil inženýra Hakena, kterýž to byl zpravodaj Evropského sociálního hospodářského výboru právě k této záležitosti CLLD, který nám právě řekne jednak pravděpodobně, jak to vypadalo na té evropské úrovni a velmi by nás samozřejmě zajímala i ta záležitost, jak se k tomu staví vlastně ti zodpovědní v tomto státě, protože to samozřejmě závisí taky na tom, jak se to dohodne na té národní úrovni. Takže Romane, slovo je tvoje. Děkuji za slovo, já budu mluvit takhle do mikrofonu, takže dobré odpoledne, moje jméno je Roman Haken. Ve slušce jsem od roku 92, tuším, nebo taky. Takže se s řadou z vás znám docela dobře, že jsem měl tu čest pracovat Josefa Vavrouška na oboru sociální souvislosti pod vedením doktora Jurie Mesíka. Ale to, co mě zajímá tady na tom fenoménu komunitně vedeného místního rozvoje, není ten příšerný název, který stejně jako Honza před chvíličkou tady kamenoval místní akční skupiny za to sousloví. Tak já bych řekl, že jestli chtěl pachatel komunitně vedeného místního rozvoje něco udělat opravdu nesrozumitelné, aby se mu to povedlo, protože názvem CLLD a komunitně vedeného místního rozvoje. Takže chápu, že už jenom název takové přednášky musí vypadat natolik abstraktně, že třeba ani nikdo nepřijde. Nicméně, já jsem v Evropském hospodářském sociálním výboru za Českou republiku jeden z 12 naší delegací, já jsem tam teda za nevládky, za neziskový sektor a mě není to první stanovisko, kdy jsem žádal o roli zpravodaje, v roce 2011 jsem psal stanovisko k LEADERu jako takovému programu, a CLLD je z mého pohledu upgrade programu LEADER. V
velký problém je, a na to narážet i ve výboru, ne? My musíme na to narážet tady na české národní úrovni, že kdo nežije na venkově a žije ve městě, tak mu prostě program Lídr unikl. Vůbec o něm třeba nikdy neslyšel. Protože je to program, který se zaměřoval 20 let na rozvoj venkova. A kdo teda žil v městě nad 25 000 obyvatel, tak to nemuselo zajímat, protože nic takového pro ně vlastně neexistovalo. Ten základní upgrade a ten základní rozdíl mezi programem Lídr a CLLD, já budu říkat CLLD, jestli vám to nevadí, je to teda Komitě vedení městský rozvoj, je ten, že Evropská komise už od roku 2010 říkala, máme zkušenosti s tím Lídrem, jsme s ním poměrně spokojeni, máme tady dosažené výsledky, je tady nějakých několik tisíc místních akčních skupin v Evropské unii, tak mohli bychom z toho teda vydolovat něco víc. Takže ten rozdíl pro období 2014-2020, kdy se bavíme o evropských fondech, je ten, že Evropská komise řekla, vážené členské státy, dáváme vám jeden z nástrojů, je to jeden z nástrojů těch nám hodně kohezní politiky, který jsme nazvali CLLD, vycházíme z programu Lídr a nabízíme vám toto. Do budoucna již není potřeba uvažovat o CLLD jako o jednofondovém nástroji pro rozvoj venkova a zemědělství, ale je možno uplatnit všech fondech. Za druhé, nebude pro nás už platit jenom to, že bychom se omezili na venkovské oblasti, kdo chcete, pusťte ho do měst. No, a to je vlastně ta základní výzva, co s tím tedy členský stát udělá. Popravdě řečeno, i když se to opravdu na té evropské úrovni promílá nejméně 3 roky, tak členské státy byly dost překvapeny a nevěděli, co teda, nebo nevznikla tam nějaká kampaň pro podporu CLLD v rámci dohod o partnerství a v rámci uplatňování kohezní politiky. Dá se říct, že je to spíš takové rozpačité přešlapování na místě. Musím říct, že Česká republika, co se týče toho venkovského prostoru a CLLD, je na tom poměrně slušně. Je v zásadě na té špici těch evropských států, kteří se pustili do té proměny místních akčních skupin na multifond a na pokrytí v podstatě venkova. Pochopitelně, já souhlasím s Honzou Balcerem, si dokážu představit, že bychom dokázali prostřednictvím místních akčních skupin financovat daleko více drobných projektů užitečných a že je to příliš teďka úzkoprse zaměřené a že opravdu tolik přívlatky a tolik dalších invazních druhů pravděpodobně nebudeme schopni přes místní akční skupiny zlikvidovat. Ale myslím si, že až se rozjede to období pořádně naplno, co budete předpokládat někdy začátkem, doufejme, příštího roku, tak se uvidí, že ty místní akční skupiny můžou mít veliký záběr v tom území a můžou de facto efektivně dávat prostředky na místní rozvoj. Čili principem místní akční skupiny jedním z je, že to je finanční nástroj. Je to finanční nástroj na přenos veřejného rozpočtu na místní úroveň. Nikde není psáno, že metoda CLLD musí být použita pouze pro evropské fondy. Může být použita pro jakýkoliv veřejný rozpočet. Dokonce jsme měli svého času, kdy vznikal Lídr Česku v roce 2004-2005, jsme měli Lídr ČR, který byl paralelní s Lídrem EU, a de facto to byly peníze ze státního rozpočtu na posílení této metody v České republice. Výsledkem je, že máme zhruba 180-185 místních akčních skupin v České republice a řekněme 95-97% venkova musím být pokryté. Nebudu mluvit o tom, jestli všechny místní akční skupiny jsou stejně dobré, určitě nejdete lepší, kdy horší, v každém případě probíhá v tuhle chvíli standardizace, aby i ty nejhorší museli postoupit do nějakého žebříčku, aby byli o tom na tom něco. Takže jeden princip je rozdělování veřejného rozpočtu. Druhý princip je de facto posilování místního partnerství. To si myslím, že je stejně důležité jako práce s těmi penězi. De facto ti, kteří se předtím neznali nebo o sebe zavadili, když procházeli z veřmi na radnici, tak momentálně jsou tímto nástrojem nuceni sednout si k jednomu stolu a bavit se o tom, co je důležité pro jejich území a jak by bylo dobré utrácet peníze. A potom ještě ti místní lidé bez nějaká ingerence z hůry vyberou nejlepší projekty, které se jim zdají nejefektivnější pro to, aby se jim lépe žilo. To já považuji za velký krok vpředu, něco jako budování důvěry nejenom mezi místními akčními nebo aktivními organizacemi, ale i mezi lidmi. A i to, že ta strategie
rozvoje pro tu danou oblast má být projednána, že tam jsou prvky participace, opět považuji za něco, co je pozitivní. Je to v podstatě to, jak se politika má dělat. To znamená v zásadě ven s chodickou komunitou, která vlastně má vědět, co se chystá, má do toho také právo mluvit. Takže jedna věc je rozdělování veřejného rozpočtu, druhá věc je participace, participativní demokracie, praxi a partnerství. A třetí věc je, že ta místní akční skupina po 6 let má zajištěno, pokud dostane peníze na rozdělování, tak vlastně má zajištěný management, protože ten je součástí té struktury a je placen. Pokažte mi vládku, která má na 6 let jistý financování, v zásadě neexistuje. Takže to je velice unikátní sektor, nebo unikátní část neziskového sektoru, protože většina místních akční skupin je klasická, nebo PSK nebo spolek. A zároveň slouží trochu jako místní rozvojová agentura. To znamená, může vyplňovat ten prostor a může vlastně pomáhat s přípravou projektů. Je to tam pochopitelně lachrlaté, aby nepřešáli do příliš do zisku, za prvé, za druhé, aby to bylo transparentní a aby tu roli směli plnit v té komunitě. Ale jsou to lidé, kteří mají obrovskou zkušenost s projektovým managementem a se různými zdroji, takže mohou pomáhat té komunitě i jako taková malá rozvojovka. Takže tam se snoubí několik rolí, proč si myslím, že ten princip je opravdu unikát. Jinak není to jenom výmysl Evropské unie. Podobným způsobem uvažují organizace Spojených národů, jenom se to nemenuje LLD, ale ty principy místní strategické plánování, místní partnerství, sdílení zdrojů a nějakým způsobem integrované projekty jsou de facto jedním z vodítek, kde se utrácí veřejné prostředky, takže je to nástroj určitě i širší než Evropský. Já bych v tom stanovisku se chtěl věnovat několika blokům, které bych vám chtěl jenom představit, už mám asi tak jenom 3-4 minuty, předpokládám, ke kterým jsme se dobrali, které náš výbor jakoby posouvá trošku tlačí dopředu, protože jsme sice rádi, že komise dala tuhle šanci, ale i tak tam vidíme některé nedostatky a něco by se určitě dalo vylepšit. Takže já budu dělat průvodce textem a jenom vám stručně představím tam ty některé hlavní body, s tím, že to stanovisko je k dispozici, ale stejně jako prezentace potom bude na služi, předpokládám, profesor. Čili znovu, lídr jako takový, bodu 1.1, lídr má za sebou 20 let a po 20 letech teda došlo k tomuhle upgradeu. Dál bych upozornil, že v bodě 1.8 píšeme konkrétně, že jsme zklamáni zjištěním, že veřejná správa není mnohdy nakloněna metodě CLD a to navzdory efektivitě. Je nezbytné věnovat se strategii informující a odborně směřující všechny aktéry, podrobněji se zaměřit na veřejné autority a podpoře využití této příležitosti rozvíjet a provádět strategii místního rozvoje. 1.9. A pochopte, že my jsme výbor, který je složen z organizované občanské společnosti. NHS upozorňuje, že sociálně a hospodářský partneři a organizovaná občanská společnost musí být více zapojena do CLD s podmínkou provádění jejich kapacit. A 1.10 kritizujeme, že se domníváme, že jako inovace v oblasti regionální politiky CLD není dostatečně znám ani na místní úrovni, ani na úrovni některých členských států, ani v platformách potenciálních nositelů tohoto přístupu. Metodiku podle bodu 1.12 navrhujeme použít nejen pro evropské strukturální a investiční fondy, ale i možné použít i pro přerozdělování prostředků z vlastních zdrojů s místní regionální národní úrovně. Dále 1.13, už tady zmínil to kolega Moravec, že se může stát, že je někde deklarován partnerský přístup, ale v praxi naplně není, musí být vyvinut efektivní systém kontroly a dohledu proti zneužití tohoto principu. Máme tady bod 1.16, a to sice doporučujeme pro různé typy využití programu CLD použít rozlišnou terminologii, stejně jako je to případ u venkovských místních akčních skupin a místních akčních skupin v oblasti rybolovu. Pro městské místní akční skupiny například název Městská partnerství pro CLD v městském urbáním prostoru CLD. A to by napomohlo k lepšímu rozlišení, o jaký prostor se jedná a také k rozlišení finančních toků, kam směřují. Protože není možné teď sáhnout na peníze, které jsou alokovány pro rozvoj venkova a říct, a z toho budeme dělat městský rozvoj. Bod 2 je hlavně o tom, jaký výbor, jaký Evropský parlament, komise, dokumenty, najdete tam další stanoviska, výbor regionů také podpořil CLD v roce 2012.
bod 3 je současnost a bod 4 je příměstský prostor jako specifikum. A já se ještě zaměřím k závěru na bod 5. A bod 5 se přímo jmenuje městský prostor, aktivizace obyvatelstva a zajištění financování místního rozvoje. Trošku provokativně jsem si dovolil dát do podtitulu této diskuze CLD, komu patří, venkovu nebo městu. My se třeba s Honzou známe taky hodně dlouho a před 3 roky jsem to schytal na konferenci na venkovské konferenci, že jsem mluvil o tom, že je potřeba, aby ta metoda šla i do měst. A některé městní skupiny to vzkupili tak, že jim chci brát peníze. Já nechci nikomu brát žádné peníze. Já budu rád, když se 50% evropských strukturálních investičních fondů bude rozdělovat přes CLD. Ale musí být jasné, že něco patří venkovu, něco patří do měst a neměli by se o toto utkávat, mělo by být srozumitelné rozložení. Čili v bodě 5 popisujeme, že by tato metoda mohla být i v městech, k tomu se pak asi vyjádří další řečníci. A poslední bod, protože už mi Pavel naznačil, že jsem už měl skončit, je, jestli teda vlastně máme tím, že je dohoda o partnerství s Evropskou komisí všechno uzavřeno, a jestli naše jsme jako tu šanci, dejme tomu, nevyužili. Já si myslím, že ne, protože máme tady v roce 2017 střednědobé hodnocení evropských strukturálních investičních fondů a programů. A v tomto střednědobém hodnocení lze dělat změny. A tam bych upřel tu pozornost, myslím si, že po roce 2018 je možné zaprvé přidat maska na venkově, aby mohli financovat další správné aktivity, které pomohou zlepšit kvalitu života na venkově. A za druhé spustit celé v českých městech, pokud bude pochopitelně vůle veřejné zprávy. Děkuju. Takže děkuju za základní informaci, jistě potom budeš odpovídat i na různé dotazy a podobně. Nezapomeň ještě na ten můj dotaz ohledně toho, ty jsi to sice nepřímo, ale tak příliš diplomaticky jsi to řekl, jak je to s naší veřejnou zprávou. No a teďko bych poprosil za Sdružení místních samospráv České republiky pana magistra Tomáše Chmela, tajemníka tohoto sdružení, jestli by nám mohl říct jejich náhled. Takže moc děkuji za slovo. Já si přiznám, že jsem moc nevěděl, do čeho jdu, protože zde měl být můj kolega nadřízený, pan první místopředseda Radim Sršeň, kterého teda omlouvám. A omlouvám i sebe, protože nemám prezentaci, ale budu rychlý. Naše sdružení, nevím, jestli všichni znáte, nicméně jsme ta druhá, i počtem členů druhá největší organizace, která sdružuje obce a města. Máme asi 1100 členů a převážná většina z nich je teda menších venkovských obcí, ale máme i některá města, dokonce i některá, která nemohou být členy MAS. Nicméně to ještě nic neznamená, protože naším takovým základním nebo důležitým názorem je právě podpora místních akčních skupin. A v podstatě z těch velkých organizací, tak jsme jedna z těch mála, která skutečně od začátku se za ty masky bije a tu metodu komunitně vedeného místního rozvoje se snaží prosazovat. Zejména teda v prostředí venkova, ale já bych chtěl tady zdůraznit, že ono úplně není vhodné rozdělovat ty kategorie venkov a město, protože žádný z nás asi, co tady sedíme, tak se nepohybuje pouze ve městě nebo pouze na venkově. V podstatě sdílíme své výhody a nevýhody mezi sebou a určitě jsme už i my, odborní zástupci třeba venkova, absolvovali ty nekonečné hádky, kdo na koho doplácí a tak dále. To samozřejmě je důraz, nebo teda důkaz právě toho, že ty množiny prostě jsou tak propojené, že to nikdy nerozetneme. A proto i ta metoda komunitně vedeného místního rozvoje samozřejmě nemusí patřit pouze venkovu. Tady pan kolega Roman Haken, on už tady o tom hovořil, že byl někde, mu bylo vytýkáno, že právě tím, že by se ta metoda zavedla do měst, že byla obava, že by jsme přišli na venkově o nějaké prostředky. Samozřejmě byla ta obava, ale myslím si, že toto je běh na daleko delší trať, než bylo právě rozjednané současné programovací období. A pokud spojíme síly i s těmi městy, tak možná se podaří také na metodu jako takovou vybojovat daleko více prostředků. To, že těch prostředků je teď tolik, kolik je, není málo ani moc, ale mohlo být daleko více, tak je právě důsledek toho,
že neexistovala taková komplexní zhoda nad tím, že právě tímto směrem třeba z evropských fondů máme rozdělovat ve větší míře prostředky. Takže právě proto my třeba vítáme tu diskuzi a vnímáme ji jako přípravu určitého podhoubí pro to, abychom v další budoucnosti třeba tu metodu ještě dále rozvíjeli a prosazovali. Co se týká těch důvodů, proč vlastně bychom měli komunitě vedený místní rozvoj podporovat, tak určitě, a to je společné pro obě ty množiny, pro město i venkov, určitě bychom našli důvod základní, a to je společná platforma pro řešení problémů rozvoje území. Neznám jinou lepší, kde by z povahy věcí a v podstatě i z povinnosti se museli sejít všechny ty tři sektory, to znamená podnikatele, neziskovky a územní samospráva, případně veřejná správa. Takže to je už jenom prvek, který v sobě obsahuje mnoho optimismu. Potom určitě samozřejmě můžeme to vnímat jako platformy pro spolupráci mezi těmi jednotlivými sektory. Dlouhé roky tady přemýšlíme nad tím, jak například zapojit více podnikatele do plánování rozvoje obcí a měst, protože podnikatele to jsou víceméně samostatné jednotky, které se až tolik do toho nezapojují, do toho momentu, dokud jim něco nenabídneme, a samozřejmě pro podnikatele co jiného je může přesvědčit než nějaká možnost finančního benefitu. A právě ta maska třeba pro ty drobné podnikatele, tak tento finanční benefit nabízí, nicméně právě za předpokladu toho, že ti podnikatele budou respektovat to partnerství, to znamená, budou fungovat v tom partnerství, budou se bavit také s tou občanskou společností nebo s tou samosprávou. No a samozřejmě další, a to s tím souvisí, co jsem říkal předtím, je vůbec zprostředkovávání názorů mezi těmi jednotlivými sektory. Měli jsme, nebo máme, a vy možná zástupci toho občanského sektoru, tak s tím trvale bojujete, je to, že určité třeba samosprávy nebo veřejná správa obecně je do jisté míry rezistentní vůči názorům zvenčí, že si rozhoduje sama, nezohledňuje názor veřejnosti, a právě ta platforma opět z povahy věci a z povahy toho principu, který obsahuje, tak musí zohledňovat právě názory veřejnosti, ale i třeba té podnikatelské veřejnosti, která tvoří část těch tří sektorů, to znamená neziskový sektor, podnikatele a veřejná správa. Takže to je v podstatě úžasná startovací čára, která je zejména pro oblast veřejné správy obrovskou nabídkou. Nicméně i přesto, že je to tak atraktivní, jak vám tady říkám, tak je veřejná správa, jak už jsem říkal, často velmi rezistentní. Neříkám, že se to týká úplně obcí a venkovských obcí. Ty už v současnosti pochopili, že mít kontakt a být členy místní akční skupiny má svůj význam a smysl. To také dokazuje to, že už velmi stěží hledáme tady na území České republiky obec, která by nebyla členem místní akční skupiny. Ale máme tady například ministerstva, ústřední státní správu, kde vysvětlování o tom, jaké jsou přednosti místních akčních skupin, je pro nás nesmírně těžké. My se na ministerstvech třeba, když vyjednáváme, vlastně připravujeme půdu pro místní akční skupiny, tak se setkáváme s obecnými proklamacemi, jako například, že je potřeba podporovat transparentní rozhodovací procesy ve veřejné správě, že je potřeba zpřístupňovat veřejnou správu občanům, že je potřeba nakládat s veřejnými zdroji jaksi transparentně, že můžeme do toho nakládání, nebo měli bychom připustit i jiné sektory, než pouze dělat ta důležitá rozhodování uvnitř. Že bychom měli přibližovat veřejnou správu občanům, nebo že bychom měli dosahovat určitých synergických efektů a podobně. Ale když tady přicházíme s tím konceptem, který všechny tyto myšlenky obsahuje, tak se najednou setkáváme s tím, že to vůbec není tak jednoduché, že je tady příliš mnoho legislativních překážek a podobně. Takže tady se setkáváme s tím, že vlastně často je ten přístup těch, kteří drží v ruce ta rozhodnutí, často ambivalentní, dvojznačný, jo, nejednoznačný, a s tím musíme bojovat asi všichni společně. To samozřejmě není rozhodnutí nebo řešení, které by přišlo za jeden rok. Právě proto tedy opět podporuji to, že se pomaličku lídr dostává i do těch měst, kde právě se koncentrují také určité elity, které pak třeba mají větší vliv
než jenom starostové malých obcí. O tom, zda každá mast dělá jakoby dobrou reklamu tomu konceptu, bychom mohli dlouze debatovat. To asi tady určitě nemůžu ze své pozice tvrdit, že tomu tak je. Nicméně už tady bylo mnoho dobrých příkladů prezentováno a to, že existují špatné masky, tak to si myslím, že je příznačné nejenom pro masky, ale vůbec pro lidské jednání osobně, takže vůbec to podle mého soudu nesnižuje jakoby hodnotu toho nápadu nebo toho řešení. My máme určitě představu, že maska, ať už je teda venkovská nebo městská, takže by teda měla být platformou nebo plénem neboli určitou agorou, shromážděním všech těch sektorů a právě každý z nich, který v té masce je zapojen, tak z ní těží trošičku jiným způsobem. Můžeme hovořit o tom, jak samospráva, že může načerpat názory veřejnosti úplně tím nejjednodušším způsobem. Víte, že veřejnost často ani na zastupitelstva příliš nechodí, ale že ta maska může mít určitý volnější charakter, který tu veřejnost přitáhne. Také maska může fungovat i mimo třeba pracovní dobu a tak dále, což té veřejnosti samozřejmě je bližší. Může zároveň dávat určitou finanční podporu té občanské společnosti. Víme, že masky rozdělí teda okolo 17 miliard korun. Může také dávat určité odborné zázemí, protože podle mého soudu není daleko doba, kdy na té masce třeba bude zaměstnán právník, který bude samozřejmě sloužit všem, kteří jsou v té masce zapojení. Potom samozřejmě, a to včetně i třeba té územní samosprávy, která ve formě těch nejmenších obcí horko těžko třeba dosahuje na rady právníka. Jo? Takže to jsou příležitosti pro samosprávu, pro občanský sektor samozřejmě, bych znovu zopakoval tu finanční podporu, nebo také možnost tlumočit jednoduše ty názory třeba té samosprávy. A podnikatelům samozřejmě opět nabízí to, že mohou svoje problémy, potřeby velmi jednoduše sdělovat. Takže to už bych asi opakoval také to, co jsem říkal v úvodu. Nicméně věřím, že jste lépe pochopili to, proč třeba Sdružení místních samospráv, ačkoliv primárně sdružuje obce, takže se té metodě nebrání, ba naopak, že ji podporuje. A věřím, že takto, když si mezi sebou ty názory sdělíme, nebo ty pozitiva té metody, takže se to také bude šířit dál a dál, až třeba za ty 2, 3, 4 roky, takže tady budeme mít daleko silnější masky, daleko více subjektů, které v té masce fungují, a možná i krásnější, zdravější, úspěšnější a konkurenceschopnější Českou republiku, oč nám samozřejmě jde všem asi nejvíce. Takže já vám teďka děkuji za pozornost, nebudu už dále propagovat a dělat reklamu místním akčním skupinám a v případě vašeho zájmu, tak samozřejmě mohu zodpovědět potom mimo oficiální program nějaké dotazy nebo připomínky. Děkuji. Takže děkuji a teďko bych malinko přerušil naše jednání v tom, že máme pana kolegu Balce, který musí odjíždět jako brzy, takže teďko by byla možnost prostor na takové nejzásadnější dotazy na něj, bohužel jako časy krátký, no ale nedá se nic dělat, pan inženýr musí na vlak. Takže kdo má dotaz přímo k těm zkušenostem masek, má možnost nyní se zeptat. Tak druhý dotaz. Vy máte dotaz, no? Ne, já si myslím, že druhý dotaz. Já bych se možná... Takže tam je dotaz, ano. Já bych se zeptala vzhledem k tomu, že jsem tady taky za Východočeský kraj, jenom příklady projektů, které se vám podařilo uskutečnit, by mě zajímaly, jestli se berete papíry a nedovědět se. Jednak ty papíry tady nechám. Domluvili jsme se, že se mi dostanou během 14 dnů právě na tom setkání v náchodě Leaderfest. Co se týká příkladu, začnu třeba podporou vzdělávání, myslím tím jako školo. Tak tady jsou dětská hřiště, konkrétně třeba mateřská škola Kotěvice, mateřská škola Libňatov, základní škola Úpice. Potom třeba dětská veřejná prostranství,
Takže třeba dětská hřiště, malé Slatoněvice, potom třeba opravy památek kulturních, hrad Vizimburg, kostel v Kohoutově, pak infrastruktura třeba vody od Vladňovice, část kanalizace v Úpici, potom ještě třeba vytvářet takový center, komunitní center, rekonstrukce Husova sboru církve Československé rusické v Úpici, nebo ještě mi napadá třeba podpora zemědělského muzea, což je unikátní v Královském kraji, kde mají přes 2500 těch muzejních, no, exponátů, což je taky úžasný. Potom setkávání těch různých dotačních zdrojů, třeba konkrétně Suchoršice, Státní fond dopravní infrastruktury, do toho LEADER a ještě program Obnovenko a Královického kraje. Takže z jednoho udělali chodníky, z druhého udělali veřejné osvětlení a z třetího udělali nějaké přechody a značení přechody veřejného prostranství nebo kocbeře. Jo, to jsou jinak třeba podpora podnikatelů, máme tam dva pěkné projekty, mobilní veterinární služba Julie Kultové z Pilníkova, nebo teď ještě napadlo zázemí pro výrobu robotů firma Nitron z Batňovic, což jsem ani netušil, že jakou firmičku u nás máme. Já bych možná navázal teda na dotaz, chtěl bych se zeptat, v jakém formátu vlastně probíhají ty diskuze, jakým způsobem se setkáváte, jaký ty formáty, ty komunikace se vám osvědčují jako nejlepší s těmi aktéry? Tak při přípravě těch strategií většinou děláme takové kulaté stoly, diskuze, pracovní skupiny, není dobrý ty lidi pozvat třeba v počtu 30 lidí, radši to děláme v nějakých 10, 15 takový údernější jednotky, snažíme se to tematicky zaměřovat, když se tvoří ty strategie, ale ze začátku, když jsme rozjížděli tohle nové období přípravu ty strategie, tak jsme šli opravdu, já jsem říkal, že putujeme s pojízdným cirkem, že jsme do každé vesnice přijeli a nejlépe po dohodě, než jsme pustili dotazník, pak jsme udělali analytický sběr dat a potom veřejné projednávání, kde jsme jim představili, co chceme dělat a co hlavně oni v té vesnici chtějí dělat. A oni se do toho začali zapojovat. A někde, když se to dobře spojilo i třeba s veřejným zastupitelstvem, tak tam přišlo klidně až 40 lidí. Ale taky samozřejmě obec, kde přišlo třeba 5 lidí. Ono totiž tam to naráží na to, že ty všichni lidi chodí do práce. A prostě přijdou 5-6 hodin a třeba v tomhle počasí, kdybych jsem pozval, tak tam sedím asi 5 lidí. Jo, protože každý má seno a králíky. Já nevím, ještě se navážu a doplním, chci se tady, jestli si sami vedete nějakou zpětnou vazbu právě k tomu, jaký ty nástroje a formáty komunikace v té lokalitě se vám nejvíc osvědčují, jestli něco takového už sami si třeba vedete. A jelikož já jsem tady za ministerstvo školství, za nový operační program a přemýšlíme, jakým způsobem by jsme k těm místním akčním plánům, které jsou plánovaný, tak jakým způsobem by bylo možné se podívat na hodnocení právě těchto aktivit. Tak jestli už nějak, otázka je jasná, jestli si nějakým způsobem vedete zpětnou vazbu třeba už vy, co se vám osvědčuje za třeba formáty, komunikace a sítěvání. Na vesnici není možné říct, že prioritně jedna cesta. My to prostě kombinujeme. Používáme samozřejmě dneska od těch nových sítěvých technologií, jako je Facebook, maily, SMSky, webové stránky i pravidelné zásilky i samozřejmě formy těch místních toků, jako jsou zpravodaje, jako jsou výlepové plochy a potom jako i cíleně tlačíme třeba starosty, aby ne jako přes maily, ale aby prostě se zvali právě to veřejné zastupitelstvo a to jsem rád, že jste řekl místní akční plány. Tohle je věc, kterou si myslím, že třeba ministerstvo školství by mělo podstatně vzít v potaz tu věc. My o tom vedeme v Královském kraji poměrně dobře, dlouze, snad dobře i tu diskuzi, protože
Dneska jsem skoro okolností mluvil třeba konkrétně s ředitelem školy, kde jsem 15 let učil do loňského roku. Pro mě bude osobní prohra, když ORPčko bude administrovat místní akční plán, ORPčko, kde žije nějakých 50 tisíc nebo 60 tisíc obyvatel a nemá svoji strategii. ORPčka nemají svoje strategie, koncepční dokumenty. Ale takže ta škola, která chce říct, jaký má školní akční plán, ta škola, která se zapojuje do ty místní akční skupiny, tak si svoje projektové záměry a svoje vize dává do ty strategie, která má svoji nějakou hodnotu. Takže když já jako místní akční skupina zpracovám strategii, tak potřebuji tyhle ty klíčové hráče v tom venkovském prostoru dostat k jednacímu stolu, potřebuji od nich informace a on se mnou musí komunikovat. Třeba u nás konkrétně funguje studentský parlament celé místní akční skupiny. A teď se mi stane to, že ORPčko úředník, který nevyleze z jakého dlouhého do těch škol, bude zpracovat strategii pro subjekt, který nemá nikde žádnou návaznost. Když to naše místní akční skupiny mají strategie, které mají návaznost na třeba krajskou strategii. Jo, protože třeba u nás v Královském kraji se připravuje strategie, se dokončuje a třeba vedení centra inovací regionálních a tady zkrátka CIRI, teď už nevím, jak se jmenuje, tak my jim dodáváme informace. Hradeckého kraje. Hradeckého kraje. Jo, takže mým cílem je, aby opravdu ty všechny potřeby těch škol se dostaly do naší strategie a já je potom přenesl do kraje. Když to ORPčko tam to zařízne, to nepustí dál, protože tam není, to je, já to vnímám, že ta strategie tam u nich je trošku jako slepý rameno. Samozřejmě berte to, že jsem citově zainteresován, určitě neobjektivní, ale my třeba máme to, že díky tomu třeba studentskému parlamentu, že se setkávají studenti tím, že my děláme akce pro školy, že velké procento škol je i našimi partnery, konkrétně jsou třeba i v hodnotitelských i v jiných orgánech, tak jsme s nimi ve velmi úzkém kontaktu. Dokonce třeba vyjádření studentského parlamentu je součástí naší strategie. A zase si říkám, že my, kteří tady od roku 2007 pracujeme na ty metodě komunitně vedeného místního rozvoje, tak pokud ten místní akční plán by měl být aspoň částečně touto metodou aplikován, tak to ORPčko, ten úřednický aparát, a doufám, že nikoho neurazím, prostě Trutnov, který nemá zkušenost, jo, tak tohle tu věc nemůže ze dne na den prostě aplikovat. Jo. Takže budu hrozně rád, pokud to, co jsem říkal, to zkusil si k tomu dát nějaký názor, ještě tak přenes dál, protože, a zase ale dopředu říkám, ne každá místní akční skupina ten místní akční plán bude chtít udělat. To je jasný. Ne každá místní akční skupina má tu roli v místě, třeba jakou jsme si vybudovali my. Má tam vedle sebe dobrovolný svazek. My naštěstí máme to tak, že naše oba dva zakladatelé OPSky jsou svazky obcí, svazek obcí Střebí hory a společnosti obcí Podkrkonoší, takže my se starostama potkáváme, když nechceme se potkat, tak aspoň jednou za dva měsíce. Když se chceme potkat, tak to je většinou jednou do 14 dnů. Takže zase i tady ten hráč, partner, maska, ředitel školy, vzdělávání, starosta jako zřizovatel, město jako zřizovatel, jsme v takovém úzkém kruhu a v kontaktu. Stihnete ještě jeden dotaz, když navážu na kolegu, a jsem si všiml, že hlasitě. Jste zpracovávali taky obce sobě, jsem si všiml, a tam předpokládám, že jste s tím partnerem spolupracovali, tak jestli ta spolupráce byla obdobně špatná, jako jste popsal. S tím podobně špatný, nevím, rozumím. Jste narážel na to, že s tím PORPem
Jo, ale metodicky ta strategie rozvoje byla, to strategie přes meziobecní spolupráci byla jiná typologicky. To byl prostě sběr dat. Jo, já jsem byl část jako na malý úvazek koordinátorem v ORP Dvůr Králové a tam jsme třeba měli dobrou zkušenost s místním městským úřadem, co se týká dodávání dat. Ale dodávání dat je něco jiného, než sednout a vyjet do toho města. Pardon, do toho venkovského prostředí. Tam skutečně šlo jenom o sběr dat, tam nedocházelo k té spolupráci podobné jako ty... Šla jenom pouze na úrovni starostů. To bylo nejcennější přínos celého toho projektu, bylo to, že se starostové potkali minimálně dvakrát za ten rok a půl a že začali mezi sebou mluvit o meziobecní spolupráci, ale bylo to primárně zaměřené na starosty. Samozřejmě v rámci fokusních skupin třeba přišli zástupci některých škol, jo, ale to bylo jedinkrát za rok a půl a i ty výstupy jsou prostě využitelný jenom pro něco. Jo, spíš jsme to, já bych to tak jako vnímal, že to byl sběr dat pro Svaz města obcí, pro analyzování nějakých potřeb. Ale přiznám se, že z našich ředitelů škol, územní místní akční skupiny, ten počet, kdo se do toho zapojil, byla nula. Maximálně, že poslali nějaký mail a že jim poděkovali. Jo, protože... Prostě to... Víte co, ten starosta ředitel ráno vysype mu 30 mailů a on prostě to řeší, jak jsem říkal, je to prostě na základě sankcí. A tohle to pro něho nebylo příkladný. A jako to se ještě dostáváme do toho, ty debaty, místní akční skupina, pokud nebude mít finanční nástroje na tohle, co tady je před náma, tak bude mít velmi těžkou roli. A tu těžkou roli, aby ustály, tak musí, je tam ukladený jako ten nárok, aby byli nositeli ty metody. My třeba se účastníme činnosti při tvorbě strategii rozvoji obcí. To znamená, že zapracovat ty potřeby jednotlivých obcí do našich strategií a obráceně. Aby tam byla provázanost. Jo, a tam právě vidím potřebnost i při těch místních akčních plánech, aby ty místní akční skupiny tam sehrály klíčovou roli, protože to prostředí znamená. Nevím, jestli jsem vám odpověděl. Já myslím, že jo. Každopádně, kdybyste cokoliv potřeboval, já se omlouvám, já sice volížím, mám bych 6 hodin někde v Olešovicích, protože... Tak kdybyste někdo něco potřeboval, klidně tam je telefon, volejte, odkažte se na dnešek a klidně vám předám informace, které budu vidět. Ale jinak znalost místní naší skupiny, Tomáš Mlá, hlavně tady Roman Hacker, který se s tím narodil pomalu, tak vědí. A dokonce Roman zná velmi dobře naší místní naší skupiny. Takže já bych poprosil teďko pana magistra Jaroše, který tady bude mluvit za Asociaci krajů a sám je vedoucím odboru řízení programu Úřadu regionální rady Jihovýchod. Tu procentu tam potřebuji. Jo, kolega, vám to tam. Dobrý den, já se zatím ještě jednou představím, takže Viktor Jaroš, zakládal jsem regionální operační program Jihovýchod, který teď končí. Ale zároveň jsem pomáhal zpracovávat v loňském roce metodický pokyn integrované nástroje národní dokument územní dimenzi. To je pro vás možná španělská ves, ale v podstatě ty pravidla, podle kterých se řídí i vlastně ta nová metoda CRLB. Já jsem si ukazovátko. Podle Marfiho zákonu přichystal tady takový první slide a zeptám se kolegů z ministerstva školství, jestli tuší, co to je. Oni nevidí, to je to. Já to teda zkusím trošku komentovat, ale jsem moc rád, že tady jste.
Ještě možná k tomu představování, zároveň teda proč se asociaci krajů, protože jsem spolu s naší paní ředitelkou Valešovou je vydávacím týmu asociace krajů, která vlastně pomáhá zase po takové té politické linii nastavovat ty věci. A na začátek si chtěl začít tím hodně složitým, co může představovat v úzovkách banální právě projekt základní školy, kdy je to typický vlastně projekt, který určitě bude řešit každá místní akční skupina. A bohužel je to zatím docela zamotané. A sice tak, že ta základka podle toho, na kterém území leží, tak to spadá teda pod místní akční skupinu, nebo spadá pod ITI, takový větší nástroj pro města, nebo pod IPRU. A zároveň právě musí být v místním akčním plánu. A to všechno, a to je možná ten můj krajský pohled, kdy se mělo v úzovkách umlít, nebo takovým tím rozdělovníkem by měly být takzvané regionální akční plány, respektive RSK, regionální stálé konference, jak používám tu zkratku, tak už mi to vypadlo. Teď nevím, jestli kdo z vás slyšel o RSK, zase taková nová entita v tom programovém období, čili znamená to v podstatě, že je to organizováno na krajích a v každém kraji je vlastně takové makro partnerské sdružení, kde jsou jak zástupci obcí, neziskovek, podnikatelů a ty vlastně připravují velmi zjednodušeně řečeno absorpční kapacitu pro ty nové operační programy. Abych tedy k tomuhle měl nějaký závěr, co praktického vlastně pro starostu obce, tak zase kolegové mi nejspíš potvrdí, tak pod RSK jsou povinně zřízeny vlastně, co to je, pracovní skupiny pro vzdělávání, takže pokud starosta nebude vědět, kde se svým projektem, kam ho podat, jestli právě přes CELOD, jestli přes YTI, to nejspíš bude vědět, ale jestli přes ty menší obce, které nedej bože CELOD nejsou, tak zajít v podstatě na sekretariát té regionální stálé konference, respektive do té pracovní skupiny vzdělávání a tam se nechat návrh samozřejmě. Vynechal jsem toho nejhlavnějšího, kdo na té obci je ten starosta, ale jak jsme slyšeli, tak může být taky zaneprázdněn, takže nemusí úplně vědět, pod který ten nástroj integrovaný, odborně řečeno, patří. Co dělá asociace krajů s místními akčními skupinami, nebo jak spolupracují, tak zase tady většímu kolegu nebo tady z prezentujících, tak se známe, takže děláme vlastně setkání takzvaných partnerů v rámci vlastně společných příprav na to program období 14-20. V minulosti jsme připomínkovali dohodu a teď ta jako nejvyšší role, kterou vlastně asociace krajů spolu s vedenými partnery dělá také vyjednávání územní dimenze s operačními programy a to by se všechno mělo vlastně potkat v Národní stálé konference. Taková zase entita, která potom přímo komunikuje s těmi operačními programy, které vyhlásí tu výzvu, do které si budete moct dát projekt. Jelikož jsem vlastně, jak jsem říkal, nejenom jsem se podílal na těch přípravách jako toho metodického prostředí, ale zároveň a hlavně možná bych po takhle, tak jsem připravoval všechnu naši dokumentaci, samozřejmě s kolegy dokumentaci programu. A co z toho plyne, ale hrozně krásné podat projekt, ale ještě složitější nebo pro opravdu starosty obci je velmi někdy i rizikové
ho ten celý projekt potom uřídit. Začíná to výběrovým řízením, začíná to potom realizací projektu a opravdu znám zase z regionálního operačního programu Jihovýchod, ale to se týká úplně všech programů. Tu situaci, kdy starosta má díky názoru auditu platit nějakou korekci. A když jsem spojil tady tu znalost, to nebezpečí té korekce, které může být, jak jsem říkal, za výběrové řízení, za nějakou špatnou realizaci projektu, vlastně s tím novým metodickým prostředím pro vlastně řízení toho našeho vlastně z té místní akční skupiny, tak škoda, že tady není ještě pan kolega Kubeš, který přijde, tak mám jedno zásadní doporučení, a sice evaluovat formu nezávislého auditu úskalí výběru projektů místních akčních skupin 2713, nebo tehdy to byl nástroj DIGR, a srovnat je s postupy z celého D. Není to jenom hraběcí rada, prostě opravdu audity, těch auditů je opravdu celá řada, je tu audit Evropské komise, audit ministerstva financí, je tu audit Nejvyššího kontrolního úřadu, může tu být audit finančních úřadů, takže všichni tihle ty přijdou a budou nejenom na projektech, ale i na tom způsobu výběru těch projektů hledat nějaké mouchy a budou tvrdit, že je to špatně. Vím, že tyto metodiky vlastně se teď tvoří, kolega o tom ještě určitě bude mluvit, kolik do noci vypořádávají připomínek právě k metodickému pokynu integrované nástroje. Takže moje jedno takové doporučení vzít to, co bylo, vzít tu dobrou praxi. Já jsem to tady slyšel, vnímal, znám velmi dobře starosty od nás, které říkají, že nejvyšší formou kontroly vlastně je to, že si všichni na té vesnici, doufám, že to nebude znít nějak pejorativně, ale prostě vidí pod prsty, ví co kdo, takže tam se nemůže stát, že by někdo dostal, zasloužil ten projekt nějak, že by se nějak nevhodně korupčně nebo jinak choval. Nicméně není to jenom o tom samotném výběru těch projektů, ale o všech auditních stopách, jak co bylo, proč to bylo. A vzhledem k tomu, že budou mít místní akční skupiny větší možnost sáhnout si do více programů, bude těch peněz. Děkuji. Těch peněz, teď nevím, kolegové, jestli je relativně víc nebo třikrát víc. Děkuji. Tak velmi doporučuji udělat nějaký audit právě na postup výběru těch projektů, audit nějakého nezávislého subjektu. Další mé doporučení, zase plynoucí ze znalosti věci, už jsem to trošku naťukl, tak masky si budou šahat do více operačních programů. Vím, že program rozvoje venkova, ten ministerský, ten připravuje takzvané fiše, čili něco, kde jenom v úzovkách jenom vyplníte, co chcete dělat, a už vám to dopočítá zbytek samo. Integrovaný regionální operační program se nechystá na fiše, nechystá to určitě ani ministerstvo školství, operační program věda, výzkum, vzdělávání, nechystá to operační program životní prostředí, takže tam budete muset se prohrabat všemi příručkami pro žadatele, příjemce, prostě toto všechno nastudovat. Nicméně i pro ty, jak pro ty zástupce řídících orgánů, tak i pro lidi z místních akčních skupin tyhle ty věci budou nové. Takže zase na to budou určitě Františkovi, co by nositeli těch hlavních metodik, předříkám, tak prostě rozjet masivní školení na to, co chce ten který operační program, tak a zase opačně u těch řídících orgánů, co to znamená celoradel. Dnes jsem tu okolností byl na ministerstvu životního prostředí, nejednal jsem teda úplně s lidmi, co, jak jste to říkal, ten křídlatka, ano, bude řešit křídlatku, což je takové téma, které by místní akční skupiny, protože to měli
dělat, ale tak nějak jako pro mě je to pořád taky španělská vesnice, takže určitě školení na obou stranách. Tady taková diskuzní, my jsme to trošku s panem Hakem, jednak ten začátek jo, v té hierarchii vlastně těch nástrojů, které jsou řešeny veřejnými samosprávami za přispění samozřejmě komuny, tak je na nejvyšším ITI, IPRU. Mně osobně tam chybí ta mezera právě těch obcí 25 po tu hranici IPRU. Nevím, jo, chybí mě tam určitě že oni nebudou řešit třeba svoje zázemí, respektive nějakou širší komunitu. Na druhou stranu zase ty obce jsou natolik velké, že ty metody se tam určitě, metody celé level, že se tam můžou použít, protože teda na to nebudou mít navázány finance. Ty zkratky, oni všichni lidi tady nevědí prvů a tak dále. Plán rozvoje území a tak. Ano, je to vlastně jenom na dopřesnění. No. My jsme se pohybujeme na té nejnižší hierarchii, čili nástroje celé pro ty obce, ale potom pro větší města je takzvaný nástroj IPRU, je zhruba pravidlo, že to je nad 50 tisíc a potom ty největší aglomerace, Brněnská, Ostravská, Hradecko-Pardubická, Mostecko, Ústecká, Plzeň a Hradecká, tak budou združeny v takzvaném nástroji ITI, integrované teritoriální investice. Ale to možná zapomeňte, to až tak důležité není, když jsme na půdě, nebo možná je, záleží na úhlu pohledu. A když jsme teda na půdě celá dál nástroje, jediné, co mě, a to už je spíš jenom takový můj jakoby individuální pohled, a rád se nechám od kolegu poučit, nebo no, taky vychází trošku z reálného základu, protože vím, že byl hit a združovat vlastně obce do dobrovolných združení obce, já si to ještě taky pamatuju ze Sapardu, kdysi potom vlastně to převalcovala ta metoda LEADER, a teď nově celé LDL, obě ty entity fungují vedle sebe, spolu. Mně tak úplně není jasný, jakoby potom ten jejich rozdíl, jak třeba spolu kooperují, to je jedna věc. A druhá věc, protože vím, že některé kraje, aspoň teda Jihomoravský a kraj Vysočina, vlastně v tom mezidobí, kdy vy jste to tady taky pane Hakene zmínil, nebo někdo ale tady kolega je z Třebíkor, tak samozřejmě všichni potřebujeme na svoji činnost peníze. Vím, že kraje vlastně v tom mezidobí, kdy končí LEADER a ještě se nerozeběhly CLD, tak dotují ty místní akční skupiny. Já se vždycky děsím z toho, protože zatím jsem pořád, byť ve fondech 8 nebo kolik let, tak zatím jsem pořád hodně do nich zažraný a vždycky si říkám, co se stane, když skončí 5letá udržitelnost projektu. Tak. Takže děkuju za slovo. Takže děkuji a to je, myslím, jedno ze základních problémů, který potom asi v diskuzi padne a to je udržitelnost projektu po jejich skončení. To je jako velké téma. Ale teďko máme trošku problém, protože za první jste zatím tady pan magistr není, takže bychom, a pan inženýr Jiránek tu taky zase není, takže bychom už začali teda pravděpodobně velkou diskuzi a pokud teda někdo z nich přijde, tak bychom jako pokračovali a hlásí se nám paní architekt, prosím. Ne, já jsem se chtěla zeptat, jaký je vztah CLLD a eventuální spolupráce s městem regionu 21, tak aby se vzájemně nevytloukali, ale aby vytvářeli synergie, zda se toho zvlášovali. Jedna otázka a druhá je,
jaký je rozdíl mezi mikroregiony, mezi tím, co dělají mikroregiony v rámci systému místní agendy 21 a CLD, protože já vám to to úplně doporučuji. Tak. Si začnu se prokroutit to pětační slova. Já možná ještě trošku i zareaguju na prezentaci pana kolegy Jaroše. Když jsme sem šli a potkali jsme se tady, tak jsem říkal, že s bodem 1 a 2 v zásadě souhlasím, pod 3 v žádném případě. A to jste se teďka dotkla i vy. Dobrovolné svazky obcí, a je to pravda, že vznikaly v tom roce 98 kvůli SAPARDu, byl způsob, jak Evropská unie nabídla České republice nějaké peníze v předchozím období a řekla, ty peníze na ně dosáhnete jenom, když se naučíte spolupracovat. Takže v zásadě ne, že každý starosta bude mít vlastní cvičiště pro psy, ale prostě tady máte 4 obce kousek od sebe, to cvičiště bude jedno, až podáte ten projekt, že tam bude v téhle roci, tak dostanete na to peníze. Zjednodušuju, ale SAPARD byl podle mě velký nácvik, jak by se individuality starostů mohly spolu začít bavit a přemýšlet trošku dál, než za katastr a cedulku bílou s červeným kruhem přes. Takže to byl SAPARD a byl to způsob, jak učit pracovat samosprávu. Ale jenom samosprávu. Z toho vzniklo. Ten program ten pak skončil a vzniklo u nás zhruba 500 DSU, neboli dobrovolných svazků obcí, také zvaných mikroregiony. Některé dodnes fungují, některé jsou víceméně formální. No, já vidím pořád spíš paralelu mezi DSO a ORP, super pro z nás, kdo ze zkratky, mezi dobrovolným svazkem obcím a obcí s rozšířenou působností víc, protože obojím se z mého pohledu jedná spíš o spolupráci té samosprávy na místní úrovni, kde se domlouvají samosprávné orgány. To znamená starostové, potažmo radní, zastupitelé spolu o tom, jak budou vykonávat svoji působnost v obci. Jako velký rozdíl oproti CLD vidím v tom, že CLD je program, který je dobrovolný, ale který jsme nějakým způsobem přijali, ale tam je povinný prvek partnerství. A pozor, ne poradní spolu, ne nápověda od občanů. Partnerství. Tam prostě starostové občany nepřehlasují nikdy, protože nemají tu váhu hlasu. Takže někdo kdysi dávno, před těmi 20 a více lety, řekl, máme tu problém, pokud necháme politickou reprezentaci v podstatě mít právo veta nebo v zásadě fungovat podle naší evropské demokracie tak, že budou mít právo rozhodovat, ti ostatní budou jenom radit, tak jsou lidé podle sebe. My je musíme nechat dát do té role, že v podstatě bez toho, aniž by se domluvili s těmi ostatními partnery, tak nemůžou dát žádný krok. A to si myslím, že ten základní rozdíl mezi DSO a mezi CLD, čili místní skupina. Místní skupina je nový prvek, to znamená, je to nová právní subjektivita v území. De facto to není veřejná správa, ale je to místní partnerství, které je institucionalizované, vznikl nový právní subjekt a na ten se vážou i ty rozhodovací procesy, ale i ta dotační potom přerozdělovací politika, kterou ten subjekt vykonává. Pro mě je to partnerský subjekt na nejnižší možné úrovni, který nevykonává veřejnou zprávu, ale pomáhá tomu výkonu té veřejné zprávy a financování v tomto zemi. A to je prostě úplně něco jiného, než když se dobrovolně, anebo třeba já budu mluvit o jiném programu, mluvím toho Urbaktu, který možná znáte, to je zase program pro města. Tam existují také místní akční plány, tam také existuje tady local support group nebo místní podpůrné skupiny, ale to místní podpůrné skupiny nejsou partnerské. Místní podpůrná skupina v Urbaktu má právo radit úředníkovi, co by mohl dělat. Ale když ten úředník řekne, že tak nechce, tak v podstatě si nic nestane. Vidím, co místní akční skupina de facto proces, de facto se nedohodne za blokuje. Co já vidím hlavní rozdíl mezi tím partnerstvím a mezi tím, kdo má vlastně právo šéfovat. Tady se to šéfování šéruje, tady se prostě opravdu musí rozhodovat společně. Můj názor. Romane, ještě tam byla druhá část otázky ohledně místních agent. Místní agent 21, tam, kde znám místní akční skupiny a jsou tam města, která třeba mají místní agent 21, tak to
to většinou dost dobře spolu kooperuje. V zásadě jsou to v podstatě participativní přístupy, které jsou vítané v té místní akční skupině. Takže já si myslím, že leco z toho, co se děje v participaci místní agendě 21, jak přistupují ta města, obce k tomu, jak si zjišťují názory obyvatele, jak je vtahují do strategického plánování a tak dále, tak to je velice podnětné, kolikrát ta místní akční skupina z toho vlastně mohla vychází. To je v podstatě něco, co v tom území je jedině ku prospěchu, jestli takhle provolne. Ale zase je to něco jiného. Jo, pro mě pořád ta místní akční skupina zůstává subjektem, který jako místní partnerství má jako jediné právo přerozdělovat ty finanční zdroje jako jeden z hlavních úkolů. A to prostě je nenahraditelné v tomto smyslu. Takže děkuji, ostatní panelisté. Chcete někdo k tomu? Ano. Já možná jenom doplňující glosu, protože máme ve sdružení několik místopředsedů a jeden z nich je Radim Sršeň, což je šampion v lídru a v komunitě vedeném místním rozvoji. Pak máme místopředsedu Honzu Sedláčka, starostu obce Křižáky, který je zase šampion v místní agendě. Takže jakoby opravdu se to nevylučuje. A naopak, já bych řekl, že ta místní agenda jde víc do hloubky té komunity, jo. A zase třeba obec Křižánky je regulárním členem místní akční skupiny Havličku v kraji, tuším. Takže jakoby to už je ta úroveň o jednopatro výš. Tak to aspoň já laickým pohledem vnímám. A samozřejmě místní agenda, to je koncept, který určitě taky velmi podporujeme jako naše sdružení. Ale říkám, ten rozdíl už tady byl vysvětlený, takže to už nebudu opakovat. Takže děkuji. Další. Prosím. Já bych se chtěl zeptat, nám se podařilo ve Středočeském kraji, hejtman vyhlásil dotační program proti povodňovým škodám, protipovodňová opatření. Jestli jste zaznamenali v jiných krajích tuto akci, o co se asi jedná? Jsou to ty extrémy, že naprší najednou hodně vody a nelze ji někde zadržet, takže se budou vytvářet ty suché ploty nebo ty vodní nádrže s dostatečným retenčním obsahem a tam se ta povodňová voda zadrží a tím se zabrání těm škodám na tom spodním povodí. Prosím. No teda jenom velmi krátce, nechal bych mluvit kolegům z operačního programu životní prostředí, ale přesně to, co říkáte, tahle ta aktivita, tak je podporovatelnou aktivitou 16.6. Bude monitorovací výbor a někdy na podzim budou vyhlášeny výzvy a myslím, že ta věc evropských peněz teda, tak bude podporovatelná, co je mi známo, tak právě se sází nejenom vlastně na ty podniky povodí, ale tady na té místní úrovni právě i na ty obce. Jo, a nejenom teda i ty poldry, ale třeba i varovné systémy. Tohle skutečně se požadovat bude to pro obce a obce můžou být žadateli. Takže požadovka na to pamatuje a jestli na to chcete podat projekt, tak velmi doporučuji sledovat, vlastně do Google dáte OPŽP 1420 a vyleze vám takový rozcestník a jak říkám, na podzim by měly být vyhlášeny výzvy i tady na toto. Tohle byl docela dobře náhodný dotaz, totiž ten rozdíl mezi tím, jak ty operační programy jsou pojaty na individuální projekty, to se bavíme o individuální projekty, a na ty integrované nástroje, jako je CLD, je právě v tom, já chápu, že třeba ministerstvo životního prostředí, jediné ministerstvo zemědělství má vlastně praxi s různými akčními skupinami, protože to vlastně těch 10 let jakoby celý ten systém nějakým způsobem živilo, a ministerstvo pro místní rozvoj trošku. Ty ostatní ministerstva jsou nedůvěřivá. Ale já si dovedu představit a doufám, že k tomu dojde. Já jsem taky měl jednání s panem náměstkem Křížem, proč CLD není uplatněno trošku víc než prostě na ty invazní druhy.
A v podstatě jsem pochopil, že to je určitá důvěra, ale zrovna třeba v tom životním prostředí. Co všechno se dá dělat, když budu mluvit jenom o venku, ještě nemluvím pořád o tom, že jdeme do měst, ale tam je to taky malá energetika, úspory energie, malé odpady, vodní věci, všechno tohle z toho jde, šlo, to jsou ty mikroprojekty, které mohou pomoct zvyšovat kvalitu života, i ty protipovodňové opatření není potřeba budovat v nějakých megalomanských letech, jsou to menší stavby. Takže tohle všechno by mohlo přes místní akční skupiny. Tady ty zdroje, a myslím si, že z mého pohledu s větší efektivitou, s lepším de facto dopadem a přidanou hodnotou, pokud by ti místní rozhodovali v rámci toho svého území. Ještě jedna věc, ty strategie, které oni vytváří, mají být integrované strategie rozvoje. To znamená, nejsou orientovány na fondy, jsou orientovány na to, co je třeba v tom území lepší. To je můj dodatek. Já jsem chtěl praktickou doplnit, je vhodné tato opatření realizovat v souvislosti s komplexními pozemkovými úpravami. Takže tam potom je jedna možná potuším dotační titul, který pak řeší třeba společná zařízení. Takže jde to mimo operační programy taky, ale lze to takto řešit a je to jakoby inspirativní. Můžu vám k tomu dát potom nějaké materiály. A co se týká ještě toho, proč místní akční skupiny toto nemohou podpořit, tak je to i otázka jakoby legislativně technická, že vlastně ta prioritní osa, která vlastně tohleto podporuje, tak je financovaná fondem soudržnosti a z hlediska nařízení, tak to prostě nejde a to je už úroveň evropská. Ale jako odkazuji určitě komplexní pozemkové úpravy, to je podle mě úžasná věc, která se má řadu úskalí, je to na běh na dlouhou tráť, ale určitě doporučuji se o to zajímat. Takže děkuji, vidíte, k čemu jsme se dostali, jednoduchou otázkou pana kolegy. Ještě jednu otázku a potom bych dal slovo panu magistru Kubešovi z Ministerstva pro místní rozvoj. Ale nejdřív ještě jednu otázku necháme ho vydechnout. Právě přišel. Prosím, kdo má ještě dotaz? Vidím, že už jsou na vás asi všichni zvědaví. Takže já bych teda poprosil pana magistra Kubeše, který je vedoucí oddělení urbání politiky na MMR, zda by nám neřekl postoj jeho ministerstva k těmto záležitostem komunitně vedeného místního rozvoje, jednak jako obecně a jednak potom ve městech zvláště, protože tam je trošku problém, pokud jsem s tím obeznámen. Děkuji za slovo, dobré odpoledne nebo podvečer. Chtěl bych se omluvit, že jsem přišel až nyní, byl jsem na monitorovacím výboru OPTP, který byl do 17 hodin, dostat se krátce sem nebo úplně easy, takže s tím jsem přišel až nyní. Já jsem si nepřipravoval prezentaci, protože jsem chápal tuto platformu nebo toto setkání jako diskuzní. Takže velice stručně postoj ministerstva pro místní rozvoj, ministerstva, které pracuji, k CLLD je, řekl bych, velice pozitivní, bych to řekl jinak. Dobře víte, že oproti předcházejícímu programovému období dochází k tomu, že IROP, tedy Integrovaný regionální operační program, se stává tím dominantním zdrojem, nebo tím, z kterého budou místní akční skupiny čerpat nejvíce. Otevírá v rámci specifických cílů celkem širokou plejádu podporovatelných aktivit, když je pravdou, že ne všechny jsou vhodné pro tento nástroj, to je jasné. Já jsem absolvoval několik diskuzí s různými skupinami, jak na úrovni krajské sítě MAS, nebo mít přímo nějakých akčních skupin. Takže vím, že zejména pro starosty jsou některé specifické cíle v podstatě sice formálně otevřeny, ale reálně z nich čerpat nebudou. I tak je ten prostor pro financování širší, než bylo nyní. Na druhou stranu je třeba si uvědomit, že spousta věcí, které byly místní akční skupiny zvyklé financovat nebo realizovat prostřednictvím PRV,
nebo prostřednictvím evropských peněz obecně, tak se stane negativní prioritou. Není možné podporovat z evropských fondů veřejná prostranství, není možné podporovat cestovní ruch, takzvaně, jak jsme to byli zvyklí. Nicméně jsou tam stále aktivity, které lze podporovat. Pokud jde o aktivity přímo mého odboru, odboru regionální politiky, tak my jsme iniciovali na konci minulého roku vznik platformy Celovadu, protože jsme cítili deficit komunikace mezi řídícími orgány navzájem a možnými příjemci na straně druhé. Proto v podstatě vedu tuto platformu, která se schází v průměru jednou měsíčně, kde řešíme nejrůznější věci od toho, jestli budou, respektive jakou formou budou vyhlašovány výzvy MAS, přes kritéria, která budou, už jsou už metodické použití integrovaných nástrojů, pokud jde o výběr strategií, přes problémy týkající se standardizace MAS, respektive přenosu dat ze standardizace myslivých skupin do monitorovacího systému 14+ a tak dále. My jsme zvolili tady tu širokou partnerskou platformu v podstatě záměrně, protože jsme si říkali, ano, musíme být řídící orgány, ano, měli by tam být zástupci národní sítě myslivých skupin, takže tyhle činy tam máme. Myslím si, že se nám daří dosahovat nějakého kompromisu, když to není třeba konsenzus, aby jsme metodicky tento nástroj usadili. Je pravdou, že lze čerpat z toho, co tady bylo v programu roku 2013, což se i snažíme. Zrovna ve čtvrtek máme další platformu, budeme tam mít prezentaci, které připravuje na vlastně se ZIFem a mělo by to ukázat řídícím orgánům, jak v podstatě byly administrovány ty strategie a jak se pracovali s městními skupinami v tom předcházejícím období. V podstatě jde o to, že pro některé řídící orgány je to úplná novinka, které se opravdu bojí, protože si dokáží představit, že těch městských skupin budou desítky, možná 180, a když budou mít potom své projekty, tak se tady bavíme o tisících, tisících projektů. Já osobně ten nástroj celoledo vítám, sám mám nějaké zkušenosti, ne přímé, ale s činností městských akčních skupin a s panem Hakenem jsme vnímali, co se připravovali, pan Haken se mě pozval, aby se zpravil v konci, k stanovisku, které bylo připravováno na celoledo, ale zejména i na to využití těch městských CLLD. Určitě tady pan Hagen prezentoval tu zkratku CLLD-JU, nebo urbání CLLD. My jsme se potom snažili tady tuto myšlenku představit u nás na rezortu, což jsme dělali minulý týden. Z toho vznikla určitá domluva mezi námi, že bychom rádi do budoucna, to znamená v průběhu tohoto roku, se zamysleli nad tou tím metodickým postavením tohoto nástroje, jak by byl řešen, co by se dalo vlastně převzít z toho CLLD, tak jak funguje nyní, ale samozřejmě, že to městské prostředí je jiné, takže bychom potřebovali tam vlastně typově vyčlenit jednotlivé aktéry, respektive ty zájmové skupiny a měli bychom se tomu tedy věnovat v té druhé polovině roku. Mělo by to vést k tomu, abychom byli připraveni v případě vlastně vytrhnout evaluace, aby jsme mohli přijít s něčím, co bude tady metodologicky podloženo a co by mohlo být potom do budoucna i možností pro rozšíření integrovaných nástrojů, které v současné době jsou podporovány, ale to celé do jiného, ten městský nástroj zde podporován ještě není, protože, jak říkám, není ještě nějak metodologicky pochopen, možná právě pana Hakena, možná já částečně tuším, jak by se dalo udělat, nicméně taková diskuze nemůže probíhat jenom mezi 3-4 lidmi, ale třeba taková platforma, jako je tady vy, nám k tomu mohla dát také významné vstupy.
A závěrem bych chtěl říci, že v současné době ten místní rozvoj celoletý vnímám jako podstatný, protože je na ní alokována velká částka. Je potřeba, aby místní noční skupiny opravdu čerpaly ty finanční prostředky, aby se nám v rámci se neukázalo, že toho nejsou schopni. Ale to neplatí jenom pro celoletý, to platí i pro ty další integrované nástroje. Myslím, že je z mé strany na úvod vše, ale mě budete chtít tady stanou doplnit nebo slušně na otázky, které mám na vás. Děkuji. Takže já děkuji panu magistru Kubečovi. Myslím, že to je takřka radostná zvěst, že teda skutečně na tom pracujete, zamýšlíte se i na tom rozšíření, na ten urbánní prostor, což by bylo teda skutečně potřebou, zvláště třeba tady vím, že v Praze některé ty městské části jakoby asi zájem měly. A teďko bude mimochodem, tuším pozítří, budou místní agendy, že jako městských částí, takže tam možná, že i tato záležitost bude jako potom diskutována. Ale teďko je teda řada na vás ptát se, co vás jako zaujalo, co si myslíte, nebo co byste potřebovali ještě objasnit, nebo jaké máte podněty. Já bych ještě možná doplnil k tomu, co jste říkal. My primárně neomezujeme to městské celolodo na městské části nebo městské obvody. Tam si myslíme, že by mohlo docházet k účelovým seskupením i na té nižší úrovni. Dobře, děkuji za upřesnění. Takže prosím, kdo má dotaz či podnět. Takže inženýr Zeman. Hlasitě. Komplexní pozemkové úpravy. Bude tam nějak garantovat tam po protirozní opatření, obnova protirozní smrží a podobné věci, nebo spíš to bude tak znamená především teda nějaká ta cesta a případně to uznávali. Takže to je trošku sice otázka stranou, ale prosím. Tak uvidím já, tak zrovna ve čtvrtek jsem jednal s paní ústřední ředitelkou státního pozemkového úřadu a ta teda zejména zdůrazňuje tu roli těch protierozních opatření. Takže já předpokládám, že ano, zase to financování je z různých zdrojů, je tam vyčleněna i částka z programu rozvoje venkova na komplexní pozemkové úpravy a v rámci společení zařízení, tak tady toto nepochybně bude. Takže děkuji. Další dotazy? Ano? Já bych si dovolil prostě, já jsem těch sektor teďka. Hlasitě. V posledním vysílání Meteoru, to bylo v sobotu vždycky, tam mluvil, nevím, jestli ten Štern, že v poslední době vlastně ta klasický venkov v podstatě jako zaniká, jo, to hospodaření, to zemědělství už není vázáno na sídla, městská sídla, jo. Takže on říkal, že v roce 68 nastal takový zlom, čili místo venkova vznikají dneska takzvané suburbální oblasti. Já to sám pozoruju, bydlím ve Slouku u Davle a tam v podstatě se stěhují lidé z města, jo, či tam vzniká taková říce obydlená zóna, jsou tam mimo jiné lesy, existuje tam intenzivní zemědělství na omezené ploše a těch lidí, kteří ještě tam jako hospodaří, to jsou jako výjimky, tam existuje nějaký zemědělec, asi tak dva bych napočítal v okolí, který jako klasicky hospodaří na nějaké takové rozloze asi 5-10 hektarů, jo. Jinak je tam potom zbytek bývalého družstva, tam vede jeden zemědělský inženýr na zbytku té plochy. Já nevím tady ty pojmy, které jsme slyšeli, jestli jako tohle bylo v úvahu, co je to venkov a co je to subměstská nebo suburbální oblast a kam teda to přijete a to podat. Takže kdo z panelistů, to bude asi víc vás, takže nejdřív dáme asi slovo
Děkuji, já si dovolím reagovat. Ano, to, co vy popisujete, to je vlastně známý jev, který souvisí se suburbanizací. My i v tom stanovisku jsme předpokládali, že by se nemuseli v rámci celého městského řešit jenom prostě městské prostory, ale že by se právě mohla řešit taková ta nárazníková zóna nebo ten přechod z toho urbáního na to rurální. S tím, že kdybyste se o tom chtěl třeba o tom víc dozvědět, tak jsou i v sítě, myslím, že ten Metrex, který se touto problematikou zabývá. Nicméně, myslím si, že prostě určitá změna životního stylu tady je. Musím říct, třeba to pozoruji i sám, vodem jsem z takové malé vesnice a vím, že skoro všichni doma mývali ještě 80. letech minimálně prase. Teď už ho nemá nikdo už nemá žádný políčko, takže prostě on ten změna životního stylu se týká nejenom té suburbánní zóny, ale i té vesnice, kterou bychom řekli, že je spíš vnitřní periferie. Ale já bych ještě v této souvislosti zmínil nejenom produkční funkci zemědělství, ale i tu krajinotvornou nebo udržovatelskou, jak to nazváme, nevím, přesně ten pojem. A tam právě si myslím, že to je i v podstatě kol pro několik rezortů napříč, aby se tím prostě dlouhodobě zabývali. No a jinak, pokud jde o ten případ, jak jste zmiňoval, takových příkladů jsou desítky v podstatě v okolí každého velkého města, možná okresní v našem případě, ale extrémně je to v případě těch velkých měst, kde budou uplatňovat nástroj ITI, územní investice, které by na to měly také nějakým způsobem reagovat. Nemyslím teď nějakou regulaci územního plánu, to je spíš si myslím přání, než že by se to uplatňovalo, ale třeba tím, že by se opravdu smysluplně řešila koordinovaná doprava, respektive příměstská doprava, tak aby aspoň teda ti lidé, kteří bydlí v zázemí toho města, nebyli nuceni nebo měli tu alternativu k tomu, že jako jedna osoba sedí do jednoho osobního auta a potom v podstatě zatěžují životní prostředí s mladým hlukem a tak dále. A ještě jsem chtěl zmínit jednu věc. Právě proto to celoroju by mělo být do budoucna nástrojem, který bude uplatňován, protože v současné době ten ten nástroj se netýká měst na 25 000 obyvatel a já vnímám to, co vy říkáte, je jako problém primárně těch velkých měst. Pravděpodobně další ještě se k tomu bude vědět. Jenom krátký dovětek. My vidíme jako obrovský problém nejenom jako nedostatek financí, ale hlavně absolutní absenci zodpovědnosti za krajinu a za půdu. Protože v podstatě v současnosti, a je to dlouhá léta, že dochází k tomu, že na půdě nehospodaří její vlastníci, ale jacísi pachtéři nebo nájemci, kteří samozřejmě nemají zájem na tom, aby ta půda třeba za 100 let byla ve stejném stavu, nebo ta krajina za 100 let jako nyní. Takže samozřejmě to se pak podepisuje na stavu krajiny, na stavu půdního fondu a tady prostě je hledání toho řešení nesmírně složité. To prostě tam znovu se vrátím k mému oblíbenému tématu komplexní pozemkové úpravy. To je jakési řešení, ale samozřejmě už jenom prosazení realizace komplexních pozemkových úprav opět vyžaduje prostě souhlasy vlastníků a tak dále, takže to je začarovaný kruh. A samozřejmě tam v těch katastrech, kde prostě dochází k tomu skutečně plundrování nebo využívání té půdy nevlastnickými subjekty, tak je ta vyhlídka velice špatná. Ale přemýšlím teď, čím optimistickým bych to zakončil. Asi jedině prostě komplexní pozemkové úpravy. A tam potom se vyjednává o tom třeba, jaké procento vlastníků půdy je potřeba a souvisí to s legislativou k tomu, aby začaly být realizovány. My bychom chtěli, aby to bylo sníženo. Pak také rozhodnutí o komplexních pozemkových úpravách moci úřední a tak dále a tak dále. Takže nějaká řešení prostě máme připravená, ale samozřejmě víte, jak to chodí, nebude to asi příští rok. Takže myslím, že ty ještě asi budeš reagovat.
v krátkosti, že v zásadě tohle se bere jako problém nejen evropský, ale globální. Existuje mimo jiné studie Rurban, která je Spojených národů, jako ovlivňuje rurální a urbání území, jaký mají v podstatě styčné problémy nebo problémy, které vznikají tímhle způsobem. A nová urbání agenda Evropské unie se taky věnuje tomu suburbánnímu území. Jako, vnímá se to jako problém a v tom případě jedna z těch možností, jak to pomoct řešit, je i právě ten CLD a právě i přesah na IT. Pardon, že mluvím ve zkratkách, ale musíme si možná zase to vyrozumět. Takže další dotazy. Má někdo ještě další dotaz? Honzo, dobře, tak. Hlasitě. Na našich železničních tratích chybí stovky vlakových zastávek v místě, kde by byla potřeba. Počítá se s těmi lidmi, kteří to potom taky mohli spolufinancovat, nebo se to stalo se na ostatní do nějaké doprava? Takže to bude zase asi na vás. Určitě se nebudeme bavit o stovkách železničních zastávek, nicméně pokud jde o tu příměstskou železniční dopravu, tak tam je možnost samozřejmě v případě IROPu realizovat vytvoření nějakých přístupních terminálů nebo prostě zastávek, které by možná tuto problematiku mohly řešit. Ale mě teďka napadá příklad Brna, kde vím, že už jsou vytipovány body, kde by mohly být vybudovány zastávky nebo ty přístupní terminály, to znamená, že tam bude minimálně ještě nějaký dojezd autobusu koordinovaného dopravního systému, ale komplexně to určitě nebude řešitelné, určitě nebudou prostředky na to, aby vznikaly zastávky někde území, kde to není navázáno prostě teď momentálně na ten prostor, který je v rámci toho specifického cíle podporován, což jsou tedy ty integrované městské nástroje, ty aglomerace. Myslím si ale, že všechno nelze řešit jenom evropskými penězi, že je samozřejmě i odpovědnost státu, aby na tento typ poptávky reagovala svými národní dotačními tituly. Já nemůžu mluvit za jiné rezorty, takže toto je jenom takový obecné vyjádření. Nicméně například negativní prioritou, kterou je cestovní ruch, se snažíme sanovat dotačním titulem, který bude zaměřen na infrastrukturu cestovního ruchu a na marketingové aktivity. A předpokládal bych, že by podobně k tomu mohly přistoupit jiné rezorty tam, kde teď se evropských peněz nedostává. A jak víme, tak to ta výsečto, co je podporovatelné, je teď obecně menší pro celou širší, a obecně je tam opravdu méně těch aktivit, které jsou podporovatelné. Potom je třeba počítat s tím, že do budoucna, protože bude 2021 plus, tak tam určitě bude zase ještě k nějakému zúžení těch podporovatelných aktivit. A také je možné, že ne všechny regiony, které teď dosáhly té možnosti, získávají 85% podpory, na to dosáhnou do budoucna. Takže tam ty role těch evropských peněz budou čím dál menší, nebo ta role evropských peněz bude čím dál menší. A pro toto období selektivně. Chce někdo k tomu ještě? Pravděpodobně ne, takže další dotaz, prosím. Já bych panu Zemanovi odpověděl. Teďka proběhla mediální zpráva, že 25 tratí bude zprivatizováno. Počítá se s tím, že ty železniční tratě někdy budou zlikvidovány a většinou se na takových zlikvidovaných tratích udělá cyklostezka. Takže cyklisti jako můžou zajásat. Problém je ten, že cyklostezka v novém programovém období bude omezena pouze na dojížďku do zaměstnání. To znamená, že byste měl ukázat, že tu cyklostezkou budou lidé jezdit. Já zrovna, jak jsem zmiňoval, že teda nejsem z Prahy, tak ta naše vesnice byla postižena tady tím, že byla zrušena trať a opravdu na jejím
vedení vlastně vznikla ta cyklostezka. Je to úžasná věc, ale po té cyklostezce nikdo nejezdí, protože to máte hodně pracovní příležitosti. Nicméně o víkendu tam je spoustu bruslařů, kolařů a jako OK. Ale třeba ještě říci, že rozhodně to nepřitáhlo turisty do toho území. Myslím si, že když tam prostě ten potenciál je nižší, což u nás je, tak ani na cyklostezce nepomůže. Ale pořád lepší, že by tam byla nepoužívaná trať z vagóny, které tam byly zaparkovány dva roky, kde se zhromažďovali v podstatě bezdomovci. Takže tohle znám opravdu úplně z té nejbližší osobní zkušenosti, to, co by popisoval. Tak prosím. Zeptám tak trochu hloupě Romana Hlastina. On tady mluvil, že celoevropský problém je právě ten rurální přechod a ten urban. Víte, teď jdu do českého barátu za týden. Tak napadá, neuvažuje se náhodou o tom demografickým růstu velký, ty nezaměstnanosti a podobně. Že jako ta studie, že bys lidi vraceli zase k Vancouver, že samoživitelský prostředí a podobně. Je to takový starý návrh někam do stry, ale se to uvažuje tam studie. Tak, Romane, máš těžko výkon. Nevím. Jak se z toho vyplul? Jako nedávno, ty se asi před 14 dnama byl docela zajímavý průzkum kvalita života na venkově v České republice, co si lidi považují a co naopak jako odmítají, a je to opravdu o změně toho prostředí venkova, ale o tom, že některé ty kvality pořád jako přitahují na to, že lidi jsou opravdu za cenu většinou nedostupnosti některých služeb, to je tam ten největší problém, nedostupnosti některých služeb, v podstatě obětovat to dalo by se atraktivnější prostředí, čili že ho žádají, ale opravdu dostupné lidi. Co se týče toho, že by masivně někdo přecházel z města na venkov, tak myslím, že to je ten problém jenom toho suburbálního prostředí, co se týče dojíždky někam blízko. Já si nedostal, že by člověk, který se narodí na Vinohradech, šel vyměnit do Krkonošů, by se asi rychle vrátil. Myslím, většinou teda. Ale jestli se mě ptal na tohle Pepo, nevím. Ale tady studii jsem tohle nic takového obrovného, takovou prognozu nezachytil. Taková ta filozofie, jako to, že popisem, že se pojádám, že skoro nebudu se stěhovat. Jako to, co popisuje pan Hacker, to jsou spíš případy ojedinělé, které jsou v podstatě výjimkou. Já na tohle to trochu navážu. Sousední Německo má asi 80% firem ve velikosti, teda to malé a střední firmy, a 20% má těch velkých firem. A u těch malých a středních firem v Německu je tuším 95% firem vlastně firem rodinných. U nás je těch velkých firem vlastně teda 80% a těch malých firem 20%, a myslím, že i tenhle ten ukaz se ukazuje i vlastně právě v tom zemědělství. A třeba teďka jsem byl minulý týden v Českém Krumlově, což je město velmi turistické, a tam se ukazuje, že prostě ty původně vlastně teda střed města za socialismu obývali takový hnědší spoluobčané, ty se vlastně přesunuli na sídliště, ty lidi z toho sídliště se přesunuli do toho města, začali tam dělat ty malé hotýlky a podobně, část z nich zkrachovala nebo to prodala právě nějakým velkým firmám, a část z nich už si trošku vydělala, postavila vlastně si nějaký barák a žije si někde jako za Krumlovem, a tohle to někomu pronajímá ty domy. Je to teda spíš taková řečnická otázka, co s tím? Takže dotaz na panelista, co s tím? Co vám tu mám říct? Obecně si myslím, že, ale to teda jenom můj názor, že pokud jde o
vůbec nějakou výchovu podnikatelství, tak tam máme nějaké meze pořád. A je to jedna z těch priorit, které jsou v rámci operačního programu výzkumu, či Včka výzkumu vzdělávání, uvedeny jako ty prioritní. Ale to neodpovídá na otázku, proč není tady nějak ochota populace držet nějakou rodinnou firmu, proč jim stačí to, že si vydělají a potom to ponajmou nějakému vašemu subjektu. Nevím, jestli je to nějaký rys České rady, povědě se snad myslím ani ne, ale určitě velkou roli v tom hraje ta přetržená kontinuita, která tady byla v těch 40 let, ale já si myslím, že to bylo víc než 40 let. Takže nevím, jestli do budoucna se to bude nějak zlepšovat, třeba bych si vzal, ale obecně jako to, co říkáte, to je sice pravda, ale taky nevím, jakou roli by v tom měl se hrát stát, než začít s těmi lidmi, prostě s těmi žáky a prostě trochu vychovávat k tomu, aby zkusili buď vlastní podnik, nebo aby si vážili toho, co mají ti jejich rodičové, možná prarodičové. Asi tak všechno, co k tomu můžu říct. Jinak to teda není úplně věc, kterou by mladé řešilo. A nevím, jestli nějaký jiný rezort, nebo možná nějaká nezisková organizace se tomu věnuje komplexně. Já teda bych si dovolil malou reakci, možná to bude i takové pozdechnutí, protože jsme se jako sdružení dlouhodobě, řekněme, i několik let snažili, aby komunitně vedený místní rozvoj byl jedním z nástrojů operačního programu podnikání a inovace pro konkurenceschopnost, který rozdělí 120 miliard korun prostředků. Z toho zase mám hrubá čísla, tak na malé a střední podnikání je okolo 4 miliardy. Podle mě, jako pokud si dobře pamatuju ty částky, tak 4 miliardy. Takže já bych řekl, že výsledek toho prvního bylo, že komunitně vedený místní rozvoj nebyl vůbec připuštěn. A navíc teda ta částka celková na podporu malého a středního podnikání je poměrně velmi malá. My jsme argumentovali tím, malé a střední podnikání je velice stabilní prvek té ekonomiky státu, protože, jak už jste říkal, rodinné firmy, ty prostě nemají v náplni práce to, že se stěhují po země kouli podle toho, kde je jaké výhodné prostředí, třeba z hlediska státních pobídek nebo daní a tak podobně. A tudíž je to skutečně stabilizační prvek té ekonomiky, taky hrají velkou roli na venkově. Další je otázka legislativního prostředí, které těm malým podnikatelům zas až tolik nejde vstříc. Takže já bych určitě řekl, že míč je také na straně státu a my, co nám síly stačí, jakože jich moc nemáme, tak se samozřejmě snažíme ten trend změnit, aspoň co do těch podpor. Jo? To znamená, například my se ještě pořád nevzdáváme myšlenky, že by ten komunitně vedený místní rozvoj mohl fungovat i v tom operačním programu podnikání, protože ty masky tak řeší jeden zásadní problém, a to ten, že vlastně ačkoliv povinně vlastně integrují a združují tu podnikatelskou veřejnost, tak jim nemají až tolik co nabídnout, i když samozřejmě bude podporovat program rozvoje venkova, ale ty možnosti tam jsou fakt ještě poměrně velké v tom operačním programu podnikání. Uvidíme, jak to dopadne, 2017 střednědobá evaluace, takže třeba se ty ledy malinko prolomí a možná to povede i k tomu, že to nebude 20%, ale třeba 21,5%. Úplně pane kolegu, že tady masky opravdu se pokusili něco udělat v tom, že dokonce demonstrovali před ministerstvem průmyslu a obchodu. Odpovědí bylo výrok pana náměstka vedu, kterého, a to sice, že operační program podnikání tady není od toho, aby podporoval nějaký umaštěný automechaniky na nějakých vesnicích. Myslím, že poměrně dost přelížecí politika, a je to takový to, ten pohled toho jakoby makro, že jedině továrna na auta udělá zaměstnanost a zisky, což si myslím, že není pravda. A
Ano, to je smutné. Ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak já si teda na závěr taky neodpustím dva dotazy. Jeden dotaz, oba dva vlastně už nějak, v nějakém kontextu tady zazněly, ale tehdy jsme vás tu neměli například, takže to tak úplně nebylo pak diskutovaný. Jedna je záležitost participace, kdy kolegové z ministerstva školství tady dali dotaz, jakým způsobem si ověřují třeba masky, tu účinnost těch jednotlivých metod jako participačních. A já teda vznáším tento dotaz i jakým způsobem teda si to ověřuje vaše ministerstvo, které má jaksi nějak tu kompetenci vlastně v této oblasti. Tam sice jo, ministerstvo mi tak dělalo nějaký ten manuál, ale teď vám to nějak patří. Takže to je jako jedna věc. A druhá věc, tady padla otázka udržitelnosti projektů po skončení jaksi doby jejich realizace. A já v této souvislosti, já jsem se chtěl zeptat vůbec udržitelnosti, většinou se to ale u nás bere jako nějak ta otázka finanční udržitelnosti, nebo prostě něco takového to, ale já bych to bral jako šířej, jako udržitelnosti vůbec jako v těch kritériích té udržitelnosti ve smyslu, jestli přispívají k udržitelnému rozvoji. Já vím, že ty obecné termíny, jak to všechno přispívá, to známe, ale spíš už jako konkrétně, jestli teda to bude nastaveno, bude to prostě v tom zabudováno a podobně. Děkuji. Tak já nevím, kterou otázku začít. Tak pokud jde o participaci, tak to je samozřejmě jeden z základních principů, kterému celou LDO vlastně přebírá z té metody LEADER. Kolegové, kteří mají na starosti integrovaný regionální operační program, si tu participaci budou muset, v podstatě budou muset kontrolovat, protože oni budou z té své prioritního se 4,42 financovat provozní náklady, animační náklady místní akční skupin. Jakou formou to budu dělat, to upřímně řečeno nevím. Nedokážu si představit, že to byla kontrola na místě, že v případech spíš to bude na Mátkově. Ale vím, že už teď při vzniku těch strategií komunitně vedeného místního rozvoje bylo důležité, aby vznikala ta strategie prostě na bázi participace. A to vlastně evaluovala v rámci operačování technická pomoc evaluace číslo 2, to není tak důležité. Nicméně z ní vycházelo, že jak ti sami nositelé integrované strategie, té strategie celolod, tak i osoby, které by na tom procesu měly participovat, byly s mírou zapojení spokojení. Takže ono zřejmě v území to funguje dobře. Já sám jsem zaregistroval asi dva e-maily, kdy se mě někdo stěžoval, že nebyl dostatečně seznámen s tou strategií, že nebyl dostatečně informován o tom procesu vzniku té strategie komunitního místního rozvoje. Ale přímě řečeno, já jsem tomuto nevěnoval pozornost, protože když mě naštve úředník nebo zaměstnanec z masky, tak poškodí můžu kohokoliv. Ale my budeme v rámci hodnocení těch integrovaných strategií, to budeme dělat my, respektive ten, koho tím uvěříme, vypadá to, že to bylo už regionální brát, tak my budeme v rámci hodnocení prověřovat, jestli byla ta... Prosím? Teď Centr pro regionální rozvoj, jasně. Ale tam budeme prověřovat tu míru zapojení té místní komunity a mělo by to být dokázáno na základě zápisů z veřejných projednání na základě informování o tom, že ta strategie se tvoří. A to se opravdu to jsme na té úrovni strategická, tam jsme schopni si to ošetřit ve fázi realizace té strategie, tedy na té projektové úrovni. Tam už to bude úplně záležitost našeho úkolu, nicméně vnímám, že to bude důležité a to bude i úkol na kolegy z Iroko, mým rádi přidáme určité know-how, které teďka budeme z těch strategií, aby ho přezali do projektové úrovni. Pokud je o tu udržitelnost, co vám tomu mám říct? Operační program... Tak
Tak já jenom velice stručně. Operační programy mají seznam indikátorů. Indikátory vychází z národního časovníku indikátorů, který vypadá tak, jak vypadá. Myslím si, že se vyvíjel relativně dobře, protože ještě před rokem to rozhodně nebylo použitelné pro operační programy. Ne všechny tyto indikátory jsou v podstatě environmentálními, nebo by se dali identifikovat, že jsou indikátory, které naplňují některý z těch vrcholů trojúhelníku udržitelnosti. Nicméně tady opravdu nevím, jestli řídící orgány budou explicitně bazírovat na nějakých environmentálních indikátorů. Myslím si, že budou vždycky hledět primárně na to, aby byly naplněny indikátory, které jsou v tom daném specifickém cíli. Pokud jde o tu udržitelnost projektu, aby se realizovaly projekty, které třeba neškodí životnímu prostředí, to si myslím, že je záležitost jednotlivých řídících orgánů, které musí takhle definovat vlastní kritéria pro výběr projektů, které musí být v souladu s principy a základním principem udržitelnosti, je dát do partnerství a přibírat všechny operační programy. Já chci jenom upozornit na to, že kritéria udržitelného rozvoje nejsou jenom environmentální. Jo? Tam jsou ty tři základní pilíře, jo? Čili to posuzování to je různý náhledy na to, že jo? Ale to je to důležité. Já jako se neptám jenom na ty environmentální. To jsem se také opravil a řekl jsem vrcholy trojúhelníku. Jo. Jsem říkal, já jsem zasal na to spíš taková filozofická otázka, že udržitelnost pro mě znamená, že ten projekt nějakou dobu funguje a že funguje i dál. A zase představte si, že prostě nasypete 20 miliard dotací nebo 10 miliard do Jihomoravského kraje a zákonitě chcete vědět, co z toho bude. Můžete to spočítat přes ty indikátory, o kterých mluví František, co jsou kilometry asfaltu, počet metrů čtverečních zrekonstruovaných škol, počet přístrojů, které se do těch škol dostaly, počet zdravotnických přístrojů, a to vám neřekne samozřejmě vůbec nic, jenom víte, za co se ty peníze utratily, ale druhá věc, a to jsou to složité metody, jsou to evaluační metody, je opravdu jde člověk s dotazníkem do nemocnice, ptá se, kolik na tom rentgenu bylo lidí, postaví se sčítače na cyklostezku, kolik ve všední den, kolik z toho bylo inline bruslařů, jde do domova důchodců, kolik, no prostě všechna ty čísla se potom vyhodnocují. A to jsou ty správné dopady. A pokud jsme uměli ty projekty na začátku dobře vybrat, tak vykazují tady tato čísla. A jak jsem mluvil o tom strachu, že ty projekty se pak zavřou, tak ono to naštěstí takhle může být jenom u pár typů projektů. Jinak samozřejmě ty projekty dál žijou i po těch 5 letech, kdy na ně může jakoby ta ruka toho řídícího orgánu se dívat, jak to tam jde. Oni si to všichni uvědomují, o tom musím zaklepat, už si to lidi začínají uvědomovat, že prostě a ve veřejný sektor, že ty peníze komise nebude dávat pořád. A je to prostě, je to ten nástroj té kohezní politiky, aby jsme dohnali, zní to jako klíše, ale prostě ty rozvinutější státy Evropy, proto nám ty peníze dávají. Takže děkuji. Pokud má Roman ještě něco k tomu, k těmhle dotazům, anebo vůbec. Ještě tady si ty samý chlapy zapadl. Měla tady být jedna žena a to trošku rozšířil tu představivost. Mluvila jsem, že zítra začíná festival Tanec Praha, ale je to Jona Krojcmanová, která je předsedkyně volného sdružení neziskových organizací v kultuře a umění. A oni bojují o to, aby celé šlo do měst. Ty si dokážou představit, co všechno by se dalo dělat i v takové sféře. Takže opravdu CZT je nástroj, který může pomáhat na drobné projekty zvyšovat kvalitu života obyvatel, ať už na východě nebo ve městě. A já si myslím, že v tuhle chvíli snad opravdu, jak říkal pan magistr Kubeš,
je ta vůle posunout to. Já budu strašně rád, že se nám podaří v tom střednědobém hodnocení přijmout hromadu argumentů pro to, aby se operační programy vyšší mírou čerpaly jak na venkově, tak ve městě prostřednictvím celé jako techniky. Jinak bych chtěl ještě poděkovat jak organizátorům, že umožnili tu debatu, ale taky všem, kteří přišli, protože to opravdu tu pozornost dostali na poslední chvíli, takže i to, že ten radní svaz města Ručičer neznamená, že by to, to nezajímalo, ale že opravdu to bylo na poslední chvíli, což byla pochopitelně moje chyba. To se omlouvám já, ale jsem rád, že jsme to téma mohli takhle probrat, jsem rád, že jsme se mohli takhle říct. Děkuju. Takže když tak, nevím, jestli je ještě nějaký dotaz, pokud jste si nikdo nerozmysleli, tak dám poslední slovo, pokud chtějí ještě panelisté něco. A pokud nechtějí, tak bych vlastně ukončil tuto naší besedu s tím, že v první řadě samozřejmě děkuji panu panelistům, že byť na poslední chvíli dostali pozvánku, takže přišli a že nám teda sdělili své zkušenosti. Doufám, že až se tu příště sejdeme, třeba za ten rok, dva, takže už zase budeme někde víc vědět dál, jak toto pokračuje. Myslím si, že je to velmi zajímavá záležitost, tato vlastně skutečně taková participační, kdy tady je vlastně velká inovace v tom, že už teda o těchto záležitostech nerozhodují třeba jenom veřejná správa, ale i ve spolupráci s těma dalšíma složkama společnosti. A zároveň vás ještě zvu tady na tyto obrazové vlastně doklady toho, jak taková maska, jedna maska pracuje. Takže ještě chviličku máme čas, nad nás nevyženou. Takže to je zatím všechno. Děkuji i vám všem, kteří jste vydrželi do poslední chvíle, za váš zájem, za vaše dotazy a připomínky. A zase se sejdeme příště, to znamená začátkem září na těch otázkách. To bude ohledně kvality od silnic a podobně. Děkuji.